Dobrý večer, vítejte pěkně v divadle Kampa, vítejte všichni, kteří sledujete buď to teď přímo v takzvaném reálném čase, anebo i ti, kteří sledují ze záznamu. Můžeme pozdravit třeba i sami sebe, kdybychom se potom sami chtěli podívat na ten záznam. Takže zdravím sebe a zdravím dnešního hosta, pana Vojtěcha Kozlíka. Dobrý večer. Vojtěch je takým nečekaným hostem Duše K. V podstatě to vzniklo proto, že já jsem chtěl před těmi Velikonocemi, aby hostem byl Beránek. Nesehnal jsem Beránka, ale sehnal jsem Kozlíka. My jsme se potkali před časem, oslovil mě, my se říká, tykáme už, protože jsme se skamarádili, spřáteli, seznámili, to znamená, že jsme se dvakrát setkali, ale na bázi už takového vnitřního porozumění. A on mě oslovil, Vojtěch, před časem, zda bych nějak neuváděl setkání asociace, která se zabývá závislostmi, nějaké s předáváním nějakých odměn, nebo co to bylo. A měli jsme takové setkání, a povídali jsme si o tématu, teda o co by mělo jít v tom večeru. A Vojtěch mi tak vyprávěl, jako mimo jiné, mimochodem, zmiňoval rozmanité svoje aktivity. A když už to jako začalo být podezřelé, jako to množství, ten vějíř toho všeho, tak jsem mu říkal, a nechcete udělat Dušika, jako přijít? A Vojtěch řekl, to ne, to já se na to nehodím. To jsou lepší, jako povolanější. A tím si získal mé nesmírné sympatie, protože mně se naopak mnoho lidí hlásí samo. A rovnou mi píšou, že by byli přínosem. Jako. A je neuvětšeně úlevné potkat člověka, který řekne, ne, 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 já jako se nikam necpu a není to potřeba. A tak jsme si řekli, že se sejdeme. Nenechal se zase přemlouvat dlouho nakonec? No, tak já jsem si řekl, že když mi dává Jaroslav téma, že můžu si vybrat, tak jsem si říkal, rovnováha, to je mi tak hodně blízký, a když ti budu dělat rovnováhu, tak to nebude tak dobrý. No. Budeme dělat rovnováhu. Téma rovnováha, protože Vojtěch teďka za chvilku promluví, řekne takové, doufám teda, že řekneš ten svůj takový vějíř, ve stručnosti, nenápadně, abyste věděli, o čem všem bychom si mohli povídat během toho večera. A to jsem ho poprosil, aby to řekl on. Je to proto, že mně se někdy stává, že jsem někde hostem a moderátor mi začne povídat o mně. A většinu toho, co říká, není úplně dobře. Jsou to nepřesné věci, třeba fakticky a tak. A člověk tam tak sedí a teď nevíte, máte to opravovat, nemáte, tak to necháte být. Pak zase si říkáte, mělo by se to, tak já to vždycky nechám dělat ty hosty rovnou. Je to lepší. Že když si to popleteš, tak je to prostě na tobě. Řekni nám, prosím tě, Vojtěchu, a odkud začneme? Od toho tatínka, nebo? Když já teď mám ten nárok, že to musí být dobře, já si toho pamatuju půlku, něco jsem si napsal na ten úvod. No. A teď ale jako takhle to nepřečtu a takhle to... A teď se sem pamatuješ, co jsi dělal, nebo... No jo, ale když jsi říkal, aby to bylo dobře, že jo? Jako... Ne dobře, aby to bylo tak jako stručně. Pak se ozve moje sestra, ona, když jsme tatínkovi dělali knihu, si tatínek mě tam naskočil. Co jsem ještě nezapomněl, se jmenuje ta kniha. Jo. A dávali jsme to dohromady a že on to napíše. Mm-hmm. A přišel po tom měsíci, dodržel termín a přines mi rukou napsaný asi 60 papírů, nádherně píše, na to, že to je starý pan psychiatr, čitelný, ale to bylo jak recept, to bylo prostě tehdy MLDR možno 1980, nic prostě. Tak jsem říkal, no, tak co s tím budeme dělat, tak jsme ho se sestrou vodili do naší kavárny, on vždycky přijel z Děčína vlakem, on miluje vlaky. Taky ta celá knížka je ilustrovaná vláčkama, jeden vedle druhýho. A vyprávěl, jak byl na vojně, jak potkal čarodějnici, která léčila, jak potkal všechno možné, co potkal. Tak to tak povídal a my jsme z toho pak tu knížku opravdu udělali. Tak. Ale já se nevím, co si myslel, začneme tatínkem. No, že tatínek tě musel ovlivnit tím, že je dětský psychiatr
A přeci jen, když je dítě, člověk je dítě a tatínek je dětský psychiatr, tak to něco tam jako musí být ne úplně obvyklého, což to dítě nepozná, protože ono zná jenom takovýho tatínka, že jo. Ale pak třeba uvidí jiný tatínky nebo se potká s jinými dětmi. To dítě záhy zjistí, že to je úplně jinak než jinde a neví. A my jsme vlastně žárlili na všechny ty jiné děti, co mají ty normální tatínky. Tati, no promiň. A on se skvěle věnoval všem těm dětem v širokém Ústeckém kraji, tenkrát to nebyl Ústecký kraj. A nám se věnoval, tak řekněme, poskrovnu. A nám, to je ty a sestra, nebo? Tři, čtyři. Čtyři? Tři až čtyři, podle toho, jak... No cítíte, že to nebude úplně. Že tři až čtyři, podle toho, jak jste, kdo se k vám hlásil, nebo? My jsme byli v tu dobu tři. Byli jste tři? A občas jsme teda brali na dovolenou někoho jiného ještě, ale... dlouho jsme byli tři a v 18. mejích se narodila čtvrtá pravá sestřička. Mm-hmm. Ale zase 6 let poté bratr zemřel v horách, takže jako... A jak byl starý bratr? 26. A důvod? Jsem chtěl říct to, že byl psycholog, ale to nebylo. Zimní hory a co se tam stalo? Se neví. Se neví. Aha. Spadli hluboko. Mm-hmm. No, takže tři až čtyři podle toho, v který tedy, období. Takže teď tři. Jo, a tatínek teda rozprostřel svoji pozornost na ty klienty. A pak se doma optal něco moudrýho, třeba chci vidět, jak si zakončil pátou třídu vysvědčení. Obstál si v páté třídě? A já říkám šestou, tati. Tak to byla taková obvyklá. A tatínek je naživu pořád? Tatínek je naživu a jeho největší výchovný motto bylo, když jsme se s něčím chlubili, že jsme vyhráli základní kolo Puškinova památníku nebo něco důležitého. Tak vždycky řekl jednooký mezi slepými králem. Odchod, prostě žádný úspěch nebyl. Takže tatínek jako psychiatr úplně to sebevědomí tak jako nebudoval u vás? Svoje? Ne, to vaše. Jo. Svoje držel, to cítím. To už nepotřeboval budovat, tam nebyla pochyba. Nějak měl asi pocit, že si ho sami musíme. A jak v tom fungovala maminka? No, řekl bych, že jsme zažívali takovou, oni byli oba lékaři a my jsme na tom malém městě byli takový jako hodně samostatní, že oni třeba měli 12 služeb za měsíc dohromady, takže my jsme permanentně byli sami. Takže starší bratr intelektuál se učil, mladší sestra muzikantka vynikající cvičila na klavír. A mě zbylo zařizovat sporožíra, pošty, vyzvedávat maso, zeleninu, pes, dřevo, uhlí a takový ty jako prakticky jsem se naučil spousta věcí. To je ten prostřední sourozenec prostě. Ten dělá tu rovnováhu. Jo. Ten je tam bratr tak mezi. Byl menší, hezčí, starší a chytřejší, takže to bylo takhle jako jedna. No a sestra byla Benjamínek v tu dobu, dokud nebyla ta druhá sestra. Teda. Mm-hmm. Pak se to, ano... Pak se to rázem změnilo. Tady budou probíhat taková volná setkání mezi malinkou holčičkou a pejskem Jožou, který má dneska narozeniny. Dneska je mu rok, ale netleskejte, že to pejsky trošku spíš děsí. A někdy i děti. Tak mu jen tak popřejeme. Jožo, všechno nejlepší. A jako dárek si dostal holčičku. Tak. Pečovatelku. To je vegetarián. No ale krásně si rozumí. Teď můžeme chvilku sledovat krásnou komunikaci holčičky s Jožou. Líbačka, ano. Oni si to tak jako vyjasní mezi sebou krásně. To je moc hezký sledovat, ten klid. Bezeslovné komunikace, víte? Protože proč
Jo? A on rozumí tomu gestu? Krásně, podívejte. Krásně, Oli. Jo? No ne, on jí chce to samý udělat, co dělá ona jemu, že jo, tou rukou. Pes taky pohladí po tváři takhle. A dívka jako pejsek běží. To je ta komunikace beze slov, která je v něčem velmi krásná, protože mnoho problémů právě nastává tím, jak vstoupíme do světa slov. A my narušíme tu rovnováhu té telepatické komunikace, té přirozené, takového toho vciťování, protože nic nám nezbývá, než se vciťovat. Když nemáme k dispozici ta slova, tak se vciťujeme, navzájem se pozorujeme a musíme se vnímat. A probíhá ta rovnovážná komunikace. Jakmile jdeme do světa slov, tak už můžeme neposlouchat, co říká druhý, nebo trochu nevnímat, něco mluví, a když už skončí, abych taky něco řekl, že jo. A už se to proměňuje do úplně jiné podoby. Tak to je taková odbočka. Takže začátek je, tak ale vidíme. Ale si používáš vícenásobně, nevnímat, nebo nacitovat, nebo něco, protože to slovo, vlastně ten zhluk těch písmen, nikdy není přesný. Ano. No, já to nějak slyším, to nějak řekneš. Někteří lidi, který vidím, tak to nějak slyšej podle výrazu, a ty, co nevidím, tak vůbec nevím, jestli to slyšej. Tak pojďme, a jako jenom takovým jako doběhnout. Ta maminka. Maminka, jak tam ta maminka, lékařka teda byla, čeho lékařka? Dětská. Taky dětská. Ale ne psychiatr. Oni žili v takovým, oni žijí neustále v takovým napětí. Táta má pocit, že jaksi naše nitro se projevuje vně a máme poslouchat tělo a že každý exém, bolest hlavy, břicha, zad je určitě způsoben něčím, co se tomu člověkovi děje. Ale on občas, jako jsem měl pocit, že až takového extrému, že ta zlomená ruka taky určitě, to bude nějaký důsledek nějakého traumatu minimálně. A maminka ta naopak to viděla od prvního pohledu. Prostě koukla, pak už jak byla starší, ze 3 metrů na dítě a rovnou věděla, že má zvětšený uzliny a že potřebuje tohle. Prostě ta to měla jako jinak. Ale je úžasná, protože udržela vždycky všechno pohromadě. Ona je ta rovnováha. Teda když jsem teď viděl psa, jak líže slečnu tady, tak mi naskočilo, že včera ten její pes babičky, ten hodnej fík, jí vyvedl z rovnováhy a ona spadla ze schodů a pak jí jakoby probíral lízáním obličeje. Jaký tam byl psychologický důvod u toho psa k tomu, že vychýlil babičku z rovnováhy? Psychologický důvod byla ta kočka ve tmě, kterou ona neviděla. Ale to se přece často musel potkat s nějakou kočkou. Vždycky vychýlil babičku z rovnováhy, nebo? No, ona za tmy má pocit, že je lepší, že ho vede na vodítku a nedohlíží to, že on je těžší než ona prakticky, nebo minimálně silnější. Takže ji vychýlil z rovnováhy. Vychýlil babičku a co se stalo, babička? Spadla ze schodů, ale on ji pak probral, ona říká, pitomec mě lízá ve ksichtě, já říkám, buď ráda, teď jako, že jo, děda by pro ní možná vůbec jako... Počkej, mluvíš o babičce, jako to znamená... Jako o svý mámě. Jo, mámě. Jo. Já jsem myslel, že o svý babičce, ještě, ne, že je tam další generace. Tak to jsem zaplet. Jak už máme děti, když veliký, tak se říká babička. Tak, tak maminka se takhle zřítila ze schodu. Ona se shodou okolností před časem, ale to už je třeba 10 let, zřítila na skoro stejném místě, takže jela, si tenkrát přála motor rovou koloběžku. Oni bydlí od Děčína, já nevím, 5 kilometrů a že na tom bude jezdit do toho města. My jsme říkali, babi ne, jo, prostě přeučený levák, babička, ze značek pozná jenom 2. No, a podle mě ví zákaz vjezdu, protože dědovi vždycky říká, tam nesmíš, tak to podle mě, a šipku, modrá šipka, jakože tam. No a zdravila, představ si, ona zdravila svého profesora chirurgie, který tam má chalupu, jo, který mu bylo v tu dobu tak o 30 víc než této staré babičce. Tak počkej, a kolik je teda bylo babičce? Nebo... No babičce bylo jak 60 a jemu 90, jo, jako jo. Normálně prostě. Ale ona jednou rukou teda se pustila a chtěla mu zamávat a spadla do příkopu a roztříštěla si rameno. No prostě babička je na to... Bylo vidět, že má velkou úctu k tomu svému chirurgovi a hned mu chce dát práci.
ona se bude teď říkat, že pan docent Hach nebo pan profesor Hach není chirurg, ale ortoped. To by byla určitě jako, to je ta faktografie, že já to popletu sám a budu mít ostudu, no ale tak. No a ty si teda takhle tam vykličkoval jako ten prostřední sourozenec, který to všechno zařídil, a pak tě teda postupně tě to někam vábilo, tak jako do toho života, když do nějaké oblasti. No. A já jsem vždycky mi šlo pracovat jakože s dětma a toužil jsem být knězem a chtěl jsem pracovat v takovým řád Salesiánů, se tomu říká, pracovat s dětma. Tak to mě drželo až do nějakých 20 něco. A dělal jsi něco pro to, aby jsi se stal knězem? Ano, pořád. No. Ten jeden kamarád, který byl takový pro mě inspirací, tak vždycky říkal, to se ti bude hodit, až budeš knězem, musíš umět tohle, tamhle to, řídit auto. A měl občas takový věci, které vlastně směřovaly proti té rovnováze. A vždycky říkal, ne, musíme máknout a pojedeme ještě přes noc a tohle a tamhle to. A ta věta, která vlastně mě utkvila na dlouho, byla, teď nemůžeme odpočívat, odpočinem si až v nebi. Aha. No, tak trvalo mi možná tak dalších 20 let, než jsem pochopil, že třeba odpočívat je pro rovnováhu daleko lepší, než myslet si, že si odpočinu někde. To je otázka, kde. No, to samozřejmě. No, a to v nebi si odpočineš, tam si neodpočineš. Tam. Ne? Ne, tam právě se neodpočívá. Aha. To je peklo potom. To, aby to v tom nebi nebylo taky jako komplikované. No počkej, ty jsi se nestal tím knězem teda. Nestal, ale v církvi jsem křesťan jako zůstal a zase hledám nějakou rovnováhu, protože se mi nezdá úplně, že by všechno, co církev říká a dělá, bylo v rovnováze, tak je to taky pro mě takový téma. No a pak jsem vlastně, jak jsem zmínil ten bratr, že zemřel, tak předtím jsem měl nějakou kreativní agenturu a dělal jsem nějaký koncerty, Stamicova kvarteta, novinařinu a kde co všechno u studií, tak jsem se tak jako... No řekni, kde co všechno. Prodloukal. No, tak novinařina, to byly agentura. No a pak jsem se vlastně u té agentury dostal k produkci koncertu Stamicova kvarteta a tam byl, někteří možná si vzpomenou, Luboš Voleník byl šéf NKU, a byl to úžasný člověk a vlastně s ním jsem poprvé se dotknul principu, co to znamená darovat, co to je dávat. On si vždycky stoupnul před ty lidi a řekl, a otevřte nejen svá srdce, ale i svoje peněženky. Takhle vzal ty 2 litry a dal je do toho košíčku a teď těm lidem bylo trapný tam dávat prostě 20. A tam jsme si zvali jednotlivý neziskovky a přišli s dětma pracující a z důchodáků, pardon, domov seniorů by se dneska řeklo správně. No a jednou tam přišla milá dáma s keramickýma hrníčkama a že jsou domácí hospic, cesta domů, tenkrát úplně nový, několik měsíců. A já jsem ještě nevypadal takhle, byl jsem tak jako v tom saku, říkám dobrý den, a ona říká, já vás znám. Jsem říkal, jako mám s tím problém, protože ty jména vždycky pro mě byly komplikovaný, ale v tu chvíli jsme to museli nechat být, protože jsem bylo potřeba zacinkat a začít koncert a o přestávce, nebo pak jsme se nějak domluvili a ona se znala s tím mým bratrem. On vystudoval tu psychologii a u jejího muže chtěl pokračovat ve studiu dál a filozofovali u nich v kuchyni. Aha. No. Ale tato dáma, která spolu založila ten hospic, byla akademická malířka a pro ní ten ksicht byl natolik signifikantní, jo, že prostě řekla Petr Vojta. No. Pak ještě viděla maminku a řekla ano. Takhle to prostě měla. Takže jsme si padli do voka, by se tak dalo říct. No a pak jsme se v té kuchyni, kde brácha filozofoval, tak já jsem tam zase rozpřádal svoje, protože jsem se taky musel něčím živit, tak jsem dělal webové prezentace všech možných neziskových organizací po naší vlasti. No a líbilo se mi to jejich téma, tak jsem říkal, co bychom vymysleli a tenkrát byly granty, fáre se tomu říkalo.
A vymyslel jsem si, že bych chtěl lidem to taky říct, když už to téma je takový pološílený, prostě se řekne smrt, lidi se vyděsejí, že jo, tak jsme to chtěli říkat jinak, líp, že umírání, že to je součást života, že to je normální, že umřem. No je to normální, je to se vyhne jeden člověk za 2000 let. Tak, a už to přelejzá teď. A tak jsem si myslel, že bychom mohli udělat nějaký informační portál, a tak jsme o tom bádali a napsali jsme nějakou tu žádost, a ono to skutečně, oni řekli, že ano, no, že to můžeme udělat, že nám to dají peníze. A tak tyhle lidé z toho hospice, z té cesty domů, řekli, no tak když jsi to vymyslel, jak si to bude dělat, my zase nevíme, co to je ten portál informační. Takže takhle jsem se dostal vlastně k tématu umírání, ale ještě před tím chvilku, než ten bratr může, pracoval pro organizaci, která se jmenuje Jurta, tam zase byli mentálně postižený, takže jsem po něm dodělával nějaké věci, které prostě tady nechal a odešel. Prostě. No musel to zase zařídit, že jo? To je no jasně, to poslepovat dohromady. No a od toho umírání, to bylo 15 let, a tam jsem vlastně furt směřoval k tomu, co ten Luboš Voleník mě tak jako vnuknul, že ta rovnováha vlastně znamená, že i ti, co mají, se nějak podělej. No ne, to bylo jako synchronicita úplná. Ty, co mají, se podělej. A šup, a máš dítě. Já miluju. Ne, tak tohle to je, takhle to je u těch Indiánů, že jo, ve kmeni. Dítě přijde ke komukoli a nikdo ho neodmítne, protože děti jsou všech. Jo. Nikdo neříká, či je to, vemte si ho, zavolejte si ho. Jo. Naopak, prostě, a to je tady. Holčička si tě vybrala a je to. A to není vaše? Ne, ne, ale to je. To nestíhám sledovat. Ne, to ne. Oli je taková, ona si vždycky vybere, viď? Někoho, kdo se jí líbí, a tak jde za ním. A když, no, jasně. A povedlo se to. Hezky. Takže, Voleník, že jsi se dostal k tomu otevřít no, srdce, a vlastně, že i ti, co mají, se teda podělí. Když u těch mentálně postižených bylo komplikovaný schánět peníze, že jo, protože přispějte, teď se nechci kolegů nikoho dotknout, ale na děti, který zrovna procházejí onkologickou léčbou, tak je to dojemný. Mentálně postižený se 40 let odsouvali ideálně do Šluknovského výběžku. Mimochodem, to tam do dneška jezdí, protože psychiatr tam je prostě potřeba. Uh-huh. Takže tomu a co je Šluknovský výběžku? No, ústavy sociální péče, který za socialismu, tam byly i řádové sestřičky odvelený, a ty se staraly o ty bláznivé děti. A ty byly fakt sunutý do Šluknovského výběžku? Aha. Lobendava, Poustevna, to jsou takové jako místečka, kde ani ty lišky už tam nejsou. Aby nebyly na očích, že jo? Protože by to kazilo tu pěknou. K tomu já ti takhle jenom vsunu takovou malou historku. Já uvádím občas v Mariánských lázních, jmenuje se to Festival porozumění, a to je právě, tam se setkávají lidi z různých ústavů pro, já říkám, mentálně odlišné. Mně se nelíbí říkat to postižené, tak říkám odlišné. A to je taková slavnost, která má nesmírnou, už to má velkou tradici, už je to po mnoho let. A oni vyprávěli, že před těmi mnoha lety, když tam třeba do cukrárny přišli s tou skupinou těch klientů svých, tak skutečně ta cukrářka nebo ta šéfka řekla, prosím vás, jako můžete nějak jít jinam, nebo vy nám vyháníte vlastně lidi, jo? Vy nám vyháníte tady zákazníky tím, jak tady jste takový. No a oni odešli, že jo, se nehádali. Ale jak se tam koná ten festival porozumění, tak tam i ty lidi z těch Mariánek se chodí koukat, a tam tahle ta partička záhadná, že jo, lidi dobrého srdce, spontánní, otevření, byť se vyjadřují tak jako třeba jinak, než podle těch úplných norem, tak dneska, po těch letech, že jo, ty naopak ti prodavači, pojďte, jo, už je mají rádi, už tam došlo k tomuhle, k té symbioze, a opravdu můžu potvrdit, že taky říkali, že před těma lety to nešlo, byli vlastně nežádoucími, bylo to ostuda, i dokonce rodiče se styděli za svoje děti takový, že jo, nechtěli, aby to nějak potkávalo mnoho lidí, a byla to takový faux pas rodiny. A to se hodně, hodně pomaličku měnilo, a změnilo se to dneska, myslím, docela už pěkně. Myslím taky, že se to změnilo, ale pořád ještě teda
v některých normách přitvrzujeme, jak si říkal, podle norem, že jo, tak taky chceme, aby jsme se chovali děti takhle a musí přesně, my víme, jak to mají udělat. Tak to je zase nějaká tolerance a rovnováha, že pořád ještě to máme co. Máme na čem pracovat. Takže ty jsi se učil schánět peníze teda pro tohleto neatraktivní. No a umírání bylo ještě méně atraktivní, takže... Ten už je mrtvej, tak co ještě chce? Že? Ne, to je na umírání pro tu rodinu, pro to, aby mohli to zvládnout, aby věděli, co je čeká, protože vlastně před, já nevím, 150 lety v té chalupě umírala babička, všichni tam byli. Ta se nám narodila taky nejdřív. Takže, přesně, a pak tam zemřela, děti viděli, byly tam 4 svíčky kolem postele, tak se s ní rozloučila a všechno jim to přišlo v pořádku. Pak se vypravil pohřeb, děti šly, ale my když jsme byli malí, tak vždycky, když někdo byl nemocný ze spolužáků třeba, tak říkal, to tam nesmí, do nemocnice on nesmí, že jo, podívat se na nemocnou, protože umírala třeba babička nebo něco takového. My jsme to měli jinak, že jsme v té nemocnici prakticky vyrůstali, že jo. Na lékařáku to byla naše jako herna, kolik těch strojů psacích jsme tam zlikvidovali. No tak tam nic jiného nebylo na tom pokoji. Ale... Takže schánět peníze na to, na co, že jo, protože ta představa lidí je, že takovouhle dneska by se řeklo zdravotně sociální službu má dělat stát, ale stát některé služby nedělá, některý nedělá programově a řekne pak neziskovkám, to dělejte vy, my vám dáme peníze. A některý ani neví, že by měl dělat, jo? Protože hospice vznikly až v 60. letech v Anglii, mobilní hospice nebo domácí, to znamená, že nevezmete toho umírajícího, záměrně neříkám seniora, protože kolikrát jsou to 40-letý lidi, 20-letý lidi. Dokonce máme i dětský hospic, takže ono to není úplně veselý, to téma. Ale nedáváte ho do zařízení, ale naopak ta péče přijde za váma, protože my vlastně jakoby toužíme většina, a teď to máme i podložený výzkumem, to není jako, že bych si to smyslel, umřít doma mezi svýma blízkýma bez bolesti. To je taková jako představa. A ta realita shodou okolností ve stejným procentu je úplně opačná. V zařízení, v LDNK, JIPka, něco, to znamená bez svých blízkých, možná bez bolesti, protože léky na bolest se vyvinuly za posledních 100 let jako dramaticky, ale ne mezi svýma blízkýma, ne podle té představy. Takže tohle je ta staha, vlastně nabourala systém, to ten stát nevěděl. Tím pádem ta organizace v tom byla sama a musela říkat, podpořte nás někdo, protože samozřejmě ta rodina se spolu podílí a třeba desetinkou. Jo, ten den je drahý, ten tým je doktorka, sestra, tenhle, tamhle ten a musí se naučit všechno. Protože už to není jako s tou babičkou na posteli, že viděli mámu, jak to dělá babičce, jestli dá utře ústa teplou vodou nebo studenou, to se všechno odkoukalo. No, ale tady se nemá jak to odkoukat, to znamená, ty lidi jsou bezradní, vůbec nevědějí po celou tu fázi a ta péče je tak skvělá, že vlastně můžou v určitou chvíli, když ti lékaři moudře řeknou, už to nemá smysl prodlužovat, protože samozřejmě mohli by přístroje a tak, tak může být doma ten člověk a skutečně může mít i kyslíkový přístroj, může mít léčbu, může mít dneska třeba spousta těch léků se podává prostřednictvím náplasti, no? To znamená, se to přilepí a pak se to uvolňuje třeba 3 dny v kuse, jo? Že tam nemusí přijít někdo a vždycky aplikovat. Spousta těch věcí jde a odlehčit třeba té rodině, protože třeba u spousty těch pacientů je potřeba být furt i přes noc. Tak přijde dobrovolník a je tam, dokonce některý dobrovolníci přes den dělali i tak obyčejné věci, jako že hráli s dotyčným karty, protože to bylo prostě potřeba. Tím jsem jenom v odběh na to, že na tohle schánět peníze znamenalo vyvinout... Že bude hrát karty někdo s někým, že bys na to vyfasoval prachy. No, to si řeknou lidi, no prostě promiňte, na karty nebudem přispívat.
Takže musel jsi to takhle vysvětlovat? Aby na to nějak slyšeli a vlastně všichni lidi, samozřejmě těch neziskovek od charit přes Člověky v tísni a tak dále, spousta, ale lidí je omezený počet, tím pádem peněz je omezený počet a kdo líp vysvětluje, ten má větší šanci, ano. Protože prostě dokud ti neřeknu, co děláme, tak to nepochopíš. A když to nepochopíš, tak mi nic nedáš. Taková jako jednoduchá to. Vysvětlovat a zároveň být trochu, jak bych to řekl, inovativní v tom, že nejenom říct, dej mi prachy, ale třeba něco za něco. Jo? Že to je takovej, jak jsem říkal předtím, že přišli s hrníčkem, tak koupím si hrníček, podpořím vás a mně zůstane ten hrníček. Je to nějaká připomínka, nějaký symbol. Tak jsme třeba přišli s tím, že jsme začali dělat aukce výtvarného umění a zblbili jsme prostě výtvarníky, jak byli z branže, ti některý kolegové, to opravdu skvělý, slavný a oni nám dali opravdu ta díla. No a pak se ukázalo, že jedna věc je sehnat díla, že to jde, že ti výtvarníci chápou, jsou štědří, ale že pak sehnat ty, co si to koupí, je daleko větší problém. Ale postupně se z toho nějak stala tradice. No a abych to neprodlužoval, tak pak jsem se přesunul k tématu, který mi přijde ještě komplikovanější, a to jsou závislosti, protože ta smrt se přeci jenom dotýká každého a nějak se to dá postupně, lidi už vědí, co je hospic, no. Někteří, část lidí ví, co je paliativní péče, je to úžasný, jak se to vyvíjí. No ale závislosti, to je ještě drsnější, ty už se ani nesnažejí vysvětlovat, protože prostě lidi si za to můžou sami, to nás se netýká, my si chlastáme doma a nám do toho nekoukejte a tam ty ošklivý feťáci, co kradou a dělají zlo, tak to je špatný. No, takže na to nějakým způsobem schánět peníze a vysvětlovat, že jsou to taky lidi, že to něčím je důležitý, je ještě horší. No tak to je celá takováhle filantropicko-altruistická moje magořina. Hmm. Takže asi rozumíte té šíři srdce Vojtěcha Kozlíka? Neskončil. Ještě neskončil. A že vlastně je tím knězem. I když ne tím, jakoby, tak jak je to institucionalizováno, ale je to ten prostředník, komunikátor, ten, který se snaží věci propojovat a harmonizovat. A kam to teda jde dál, když jsi ještě neskončil? Závislosti? No ne, takže paralelně u toho, abych se nezbláznil, protože tato tato ambice je prostě velká, tak se furt věnuju těm dětem. Máme letní dětský nebo celoroční tábor, nejmladší dcerka ve středu odjíždí na akci Velikonoce, že jo, mezi tím jsou různý jiný. A pak je hromada táborů v Orlice, teda běhů tábora v Orlických horách. Takže to je něco mi velmi blízký. No a pak se třeba věnuju psychoterapii v konceptu terapie v lese, že chodíme, jsou lidi, kteří nechtějí do ordinace. Což si není divu. To není divu. To není divu. Já vždycky říkám, kdyby ty autisty, my jak jezdíme k tomu moři s nima, že jo, třeba s některýma různýma těma problematickýma typama, tak já vždycky říkám, kdyby je viděli ti doktoři tady u moře, tak by možná měli úplně jinou představu o tom dítěti, než když ho vidějí v ordinaci, kde mu není dobře, cítí se tam divně, je to celý prostředí, je takový jako svazující, tím pádem i normální člověk tam znervózní, natož citlivý, ultra senzitivní týpek, tam začne vykazovat nějakou nekomunikaci, hned dostane tu diagnózu ještě tvrdší, že jo? Kdyby ho viděl někdo v lese, na stromě, jak pomáhá, jak kooperuje, jakým způsobem tyhle ty děti velmi rády pomáhají, že třeba není nic krásnějšího pro mnoho autistů, než když můžou pomáhat. Ale oni chtějí pomáhat, že chtějí pomáhat, ne že někdo jim říká, co mají dělat. Jo, oni chtějí pomoct, to znamená, nezjištně se přidají k něčemu, no jo, teď se řekne, to je ten autista, radši mu to nedávejte, jo, že já zažil autistu, který nosil malý dítě v náručí, že jo, na lodi. No a rodiče to dovolili, nechali ho tam a kluk nosil to dítě a samozřejmě pro mnoho lidí už by to bylo velmi riskantní akce teda, dát malýmu autistovi, takovýmu klukovi, desetiletýmu, miminko do náruče na lodi,
tak už polovina lidí si představuje, že ono ho hodí do té vody nebo něco takového, že? Nebo že mu upadne, protože je nějaký pocit, že ten autista je neschopný v zásadě. A když je tam potom vidíte v akci, v té spolupráci, v tom prostředí, kdy je nikdo nekritizuje, neposuzuje, nikdo je nevyhání, nějak jako nevyčleňuje, tak zjistíte, že to nádherně všechno funguje. Takže rozumím terapii v lese, to je nádherný. Hned bych šel někdy. A kam chodíte, do jakého lesa? Nebo může si klient zvolit les? Klient si vybírá les. Dokonce jako když v Praze máme jako kratší hoďku a půl nebo delší 3 hoďky, tak na 3 hoďky je potřeba les. Mm-hmm. Ale na kratší 1,5 hodiny jsou to parky. Parky. A kam tak chodíte? Prokopák, Letná úplně ne, ale i Stromovka, přes zimu Stromovka prázdná, doporučuji. Mm-hmm. No. Krčský les. Mufloni a kopce teda, ale no dobře, no. Ale třeba u Olivovy léčebny v Říčanech veliký krásný les, směr Beroun les, tadyhle na druhou stranu od Černošic taky les, takže všude možně, a nás je asi 10, takže trošku je to domluva mezi tím terapeutem a tím klientem, aby mu to vyhovovalo nějak. Počkej, nás je 10, to znamená, že ty jsi jako terapeut. Jeden z terapeutů toho terapie v lese, no. A ti lidi, když si to najdou, tak řeknou, já bych chtěl, a domluví se už pak s tím terapeutem kam, protože ono upřímně, ono to je trochu jedno, který to je les. No ale pro toho klienta to není jedno, když si ho vybere. Právě, že... Když si ho vybere. No tak on si ho vybírá, aby tam dojel nějak. No a to už taky je. To je taky. Hele, a tam jde jeden a jeden? Jeden a jeden. To je nádhera. Jako máme i formát, že s dětma, 10-12 letejma, tak pak je 1 hodina jenom s dítětem a pak třeba s tím rodičem dohromady, že to má nějaký, ale to už je trošku specifičtější, ale v principu je to 1 a 1. A ono to totiž není nic novýho, jo? Ta kolegyně, co s tím přišla, tak se u Japonců inspirovala Shinrin Yoku, oni říkají do lesa, je to léčivý, dokonce tam pojišťovna to zaplatí, že jdeš do lesa. Tady ne. No to. No ne, to je velmi zajímavý téma, protože vždycky se bavím s nějakýma terapeutama, který mají svoje nějaké metody a spoustu těch věcí pojišťovna neplatí. No neplatí. Nechce platit právě takový ty normální, ty dobrý. Takový, oni zaplatí přístroj drahej nebo použití nějaký technologie, že jo, to by ti asi zaplatili. Nějakou, že bys nasadil něco mu na hlavu a ono by to tam jako chvíli bzučilo, nebo mu přiložil nějaký disk nebo něco. Ale jít do lesa, to je takový taky přesně jako, co to tam prosím tě děláte? A můžete i mlčet, Vojtěchu? No, často. To je nádhera. Já nejradši, když jdem do kopce, tak já jdu druhej. A jsem rád, když mluví on, protože... Klidně mluvte. Poslouchám. No a... A chodí i se zvířatem? Jako vezmou si psa sebou nebo něco? Málo kdy. Ale my jsme si původně mysleli, že přijou jenom jednou a očuchají, co to vůbec je, že se to bojejí, že to je takový ten, řekne se, bílej plášť, že, jo, že to nechci a že se ho pak někam nasměrujeme a ukázalo se, že některý chtějí opakovaně, protože jim to vyhovuje. Jo? Že buď prostě nechtějí fakt do té ordinace, nebo i to, do lesa. Nebo to, že to spojí s tou chůzí, je pro ně úplně... No a jak to není nový, vlastně ty Japonci, ale to bychom mohli jít i dál, že jo? Křesťanští mystici chodili po dvou. Když pršeli, tak chodili v ambitech kláštera, že jo? A když ne, tak šli daleko. Starý antický filozofové, že jo? Ty tomu říkali peripatetika a moudře a šli furt, jo? Protože ono to nějaký vliv má, že jo? Ta hlava dostane ten rytmus pravidelný, fouká vítr. Blbý je, že teda občas musí čelit oba stejným podmínkám. Tuhle mi jeden klient říká, neskončíme už. A co bylo, vychřice nebo? No pršelo a foukalo a bylo to fakt jako mokrý. Ale já v té svý nepromokavý bundě jsem říkal, ne, já dobrý. On říkal, ještě jsme neskončili. No příště to protáhneme. No, ono, tak... Je to i taková terapie, že se třeba naučí ty lidi oblíknout jako do lesa, že jo. No než se tomu smějete, ale dneska už je to tak jako legrační, že spousta lidí, jak už nikam nechodí jako do té přírody a ven, tak vlastně ani nevědí. Mě to vyprávěli, na Korzice nám to vyprávěl horský vůdce, říkal, tady se nám stává běžně, že nějaký holky vyrazejí do lesa korzického z pláže,
v těch Vietnamkách a ztratili se v tom lese, protože tam je takový to, že jdete, oni kecají, že jo, a teď ti najednou jdou zpátky, jenomže tam jsou dvě cesty a ne jedna, to oni si nevšimnou, když jdou tam, mají dojem, že šli furt po jedný, najednou koukají, do který mají jít, no a za 3 hodiny někam telefonují, nebo je tam honí po lese a on říkal, a ty lidi fakt tam vyrazí v nějakých plavkách a ve Vietnamkách a vůbec jim to jako nedochází, že jsou v nějaký nadmořské vejšce a tak dále. Tak ono to je i taky dobrý, taková terapie zaparkování v realitě. Jo, tak jako on vždycky spolíhá ten klient na mě nebo na toho terapeuta, že ví přesně a když to je les, který já neznám, že on si vybere nějaký jiný, tak to bývají zajímavý. Vy víte kudy? Teď je blbý vytáhnout ten mobil a hledat tam bez těch brýlí. Tak to je takový jako, ale já většinou opravdu tuším, kde odkud jsme vyšli, tak se to... Ale víte, že já poprvé v životě slyším o terapii v lese, jako že se to tady děje. Znali jste to? Že můžete jít s psychologem, s psychiatrem do lesa? To je nádhera, ne? No, to je super. Tak jednoduchý nápad, že jo? Skvělej. A řešíme teda občas, já vždycky těm kolegyním, který třeba mladší přichází, co se nesmí říkat, tak říkám, no nekoukejte na každou sojku, neříkají, ale sojka, tak. Ale pak se samozřejmě dějou věci, kdy jako už je to fakt jako, když tam stojí liška, my se tam zrovna stojíme a je tam, tak to je blbý neříct, protože liška není každou chvíli, no. No a stane se, jo, že liška vás pozoruje? Stane, no. Foukal vítr opačně a ona tam prostě stála a prostě byla zády k nám a prostě zastavil. Tak jsme koukali na lišku. A mufloni? Chodí taky terapeuticky pomáhat? Mufloni chodí v tom krčském lese, ale oni vždycky zdrhnou. Já když jsem byl na Aljašce, představ si, tak tam je uprostřed města Anchorage je park a v tom parku jsou losy. A los, jak asi víte, to je kolos, to je obrovský zvíře, kterýho se bojí. Rozmyslí si i grizzly to, že bude útočit na losa, jo? Protože los je opravdu mohutný a vznešený. A teď ty obrovský losy žijou v tom městském parku. A já tam byl s Jirkou Kolbabou, fotografem, a on tam šel a říkal, vyfotíme si losy. A teď jsme tam chodili a všude byly ty pelechy po tom losovi, jako ještě to tam smrdělo jako tím losem a bylo vidět, že tam chvilku před chvílí se válel a nikde jsme neviděli losa. A teď jdeme tím obrovským parkem, koukáme těma průhledama a viděli jsme různý ptáky, já nevím koho, ani jednoho losa. A říkáme, kde jsou losy, hrdek, tady. No a pak tam jsme potkali nějakého místňáka a říkáme, kde jsou ty losy? A on řekl, ty přijdou v 5 hodin. A my říkáme, no a kde jsou teď? A on řekl, to nikdo neví. Ty losy prostě zmizej. V 5 hodin vyšly losy, opravdu. Jo, ty tam nechali se krmit třeba od nějakých lidí a tak. A to bylo úžasný, jakoby ten moment toho, jak ten los, nebo ten muflon, jak umějí zmizet, že jo. Protože to je vždycky takový to téma, že jo. Si říkáte, každý něco tohle. Kdo viděl jezevce? Jezevce v lese. Viděl jsi? Kolikrát? Jednou. Já 3krát. Jo? Měl jsem to štěstí, že jsem několikrát viděl jezevce, jednoho dokonce člověče, to byl takový jezevec už opravdu hodně teda, on vykrádal kontejnery. Jo? To bylo někde na kleti a on tam koukáme kontejner, jezevec tam bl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 
horní slupku. Jelen ty vol, aha, pak, spokojený. Takže to byly takový ty směsice, ty bizarní situace, kdy dneska ty zvířata taky žijou na takových těch, jako ve městech, na těch staveništích, nebo asi jste viděli Planeta Česko, ten film. Jestli ne, tak se na něj koukněte. Planeta Česko. Tam je hodně dobře vidět, jak některé zvířata překvapivě jdou vlastně za tou civilizací a osidlují místa po nějakým bagrování. Jo, ledňáček třeba potřebuje stěnu, aby mohl udělat tu noru, a protože všude jsou ty břehy zpevněný, tak on tam vlastně nemůže být a jemu se líbí nějaký vryb po nějakým bagru, tak tam on zrovna si třeba udělá, nebo ve vojenském újezdu, kde jezdili ty vojáci těma obrovskýma strojema a tam pořád rozjížděli nějaký louže a bahno, tak tam ti žije takový jakoby trilobit malinký. Něco, je to taková kreveta. A to je tady, v naší republice. Jo? Planeta Česko, úžasný film, kde teda vidíme to, jak ty zvířata se lezou zpátky za náma. Dobrý, takže terapeuticky sojka, dejme tomu, že liška, jelen, ne, srnec, ale řekni o srncovi. Ne, to... Řekni to kozlíku. To tady bude... Kozlík!
zlých Osencovi. Říkám, neoslovujte ty zvířata, to je daleko, daleko horší situace, jsou, když potřebuje čurat jeden z nás. Jo. To je daleko horší než srnec. No. A co je na tom horšího? No si to musí domluvit ty dva, že jo? A to nějak nejde, nebo? No jasně, tak když pěšinkou, nevíš, kde je pánskej, dámskej, nevíš nic. Jo, tak když jdeš s ženou. No. Jo, to je, no aha. No vidíš, to mě nenapadlo, no, to jsou klienti i klientky. Aha, no. A jak to teda potom probíhá? No musíme se domluvit. Jo. A, třeba... a co ta klientka, jako, já jsem, kde je záchod? Pane doktore, tak... Tohle nejde, to jsem nečekala. Takhle silnou terapii. To ještě ta naše... Ta naše manažerka říká, jim píše ty maily, jak se těší, že jde tam nebo tam. A tam je poznámka, o které já jsem nikdy nevěděl, že součástí je i malé občerstvení. Já jsem to zjistil až po... Jako to, takže já jsem měl nosit vždycky něco. Ale když třeba je zima, tak mám termosku s čajem a jak jsme původně si mysleli, že oni přijdou jenom na tu jednu cestu a pak se vydají buď k psychologovi do ordinace, nebo ke koučovi, nebo nikam, jo, nebo prostě domů. Ale ti, co začali chodit pravidelně, tak jsou i rituály takový. My třeba tam máme jeden takový krmelec a tam... A tam je to občerstvení. A tady si můžete dát malé občerstvení. A tam vyndáme ty termosky a vzájemně si, ale opravdu, jako si nalejváme vzájemně ten čaj. Já mám dneska bylinkovej a ona má jiný a to je takový jako rituál. No a běda, kdybych neměl, což se taky stane. Si vezmu blbej baťůžek a je to. No. A je to teda, takže parky, lesy a je nějaký i jako třeba do hor, taková chůze v horách. To si nedělal. Zatím. Ještě nemám tušku, že bych si to poznamenal, to je výborný. Protože hory. No já miluju hory, takže... Když jsem zažil v Peru a teď jsme šli v těch 3900, 4000 a teď jdeš a tam už musíš jít takovým opravdu meditačním krokem. Protože ten, kdo se snaží jít rychle, za chvilku nejde vůbec. Tam je potřeba tak jako krok sun krok. A tam je to vznešený ticho. A kondor krouží. A zvuk je slyšet z velké dálky, že jo. Celý to prostředí se jakoby fokusuje, zaostří zvláštně. To je nádherný. Terapie v horách. V peruánských Andách bych dělal vycházky, jako i terapeutický. Aha, tak přijali jsme právě novýho kolegu na tento specifický druh cest. To bude úžasný. Hmm. No tak. Já jim řeknu, ať nějak naceněj, aby na tom webu bylo. Výlet s Jaroslavem Duškem. A co teda ještě teda děláš? Takže to máš tohle, kromě těch všech... Pak už nic, furt něco jakoby organizuju, abych se nezbláznil, tak občas dělám nějaký... Když jsem byl v té cestě domů, tak jsme furt se snažili být kreativní, takže jsme jednou měli kavárnu třeba. Taky jsme měli nakladatelství, který ještě pořád Cesta domů má, to jsem jako nezničil. A to jsem měl na starost, takže jsem přičuch k vydávání knížek, jak jsem byl předtím ta reklamní a produční, jak mě to hrozně baví. No a můj děda, tentokrát ne táta, ale děda, byl pan lékárník a byl takovej, že tu latinu věděl a tak dále. A vždycky, když nám přál komukoliv k nějakému výročí nebo k svátku, tak ve verších. A mě to nějak jako... Děda, jako spontánně, nebo to sepisoval? To i tak. Jo? I tak, ale on byl schopný malovat a tvořit a tak dále. A samozřejmě to mělo i dopad na tenhle umělecko-lékárnický život, znamenalo, že všechno ztrácel zase. No, on třeba měl, babička pak, když zemřel, tak měla doma 60 rukavic, každá byla solo. On vždycky tu jednu rukavici ztratil. On dokonce v roce 77 ztratil aktovku ve vlaku, který měl doklady a výtisk charty 77. Rázem nebyl okresní lékárník. Jo. No, oni to našli. Někdo to poctivě vrátil. Někdo to poctivě udal. To já nevím, jak to úplně proběhlo, ale... Tak tenhle děda mě inspiroval tím, že se mi nějak to líbí a verše, a tak jsem postupně veršoval a pak jsem jednou potkal takovou úžasnou dámu, která starší a
byla sama a trošku jsem měl pocit, že by mohla něco tvořit. A nevěděl jsem co. A ona se prozradila, že celý život učila výtvarnou výchovu a že vlastně nikdy nic moc nenamalovala. No tak jsme udělali dohodu. Já říkám, vydáme knížečku. Tak jsme prostě takhle začali spolupracovat a každý rok něco vydáme. Že uděláme, ona udělá obrázky, mimochodem ona od té doby, co začala malovat tu první, tak dneska už jsou to prostě úžasný. Výstavy? Sice jako vytištěný, třeba jsme dělali Pexeso, tak je to malinký, ale ten originál je veliký. To je nádherný. A já ti to ukážu. No ukáž. Mně se líbí, tady je lidé od Joži, protože Joža tam jakoby na chodbě byl takový zvědavý a poskakoval a oni říkali, Joža je úplně klidnej, jakmile to začne, tak on bude úplně v pohodě. Podívejte se. Skutečně, protože tady je ještě pejsek, že jo, jeden, tak jsem nevěděl, jestli Joža nebude chtít pejska nějak víc poznat jako blíž. Joža se tady vyklidnil s loučičkou. Nádhera. Takže tady, jo, tady máme. No, takže prostě já si vymyslím nějakou blbost. Mm-hmm. A ona to namaluje. Tak. Třeba tohle je kvarteto stvoření. No, a já řeknu vesmír a čtyři do kvarteta. Mléčná dráha, zeměkoule, Saturn, kometa. Tak. Jo? A pak je tam třeba čtyři houby. No. Lišky, choroše, hříbky, muchomůrky. No, aby to bylo společný, tak já jsem k tomu napsal ty epigramy. A když někdo udělá to kvarteto, tak musí... Muchomůrky. A je. Nevše půvabné sití, pozlátko krásy ohrožuje bytí. Mléčná dráha je vlastně vůkol všude. Kdo mlékem žití začne, tomu dobře bude. Země koule. Země je souměrná kol spousty os. By snesla dupání lidí i kos. No, kozlík. Saturn předběhl svou dobu. Usadil se na obloze pro ozdobu. Dobrý je to. Kometa. Vlasatá, tajemná a plní přání. Jednou za čas je pravidelně k mání. No tak počkej, hříbky. Hříbky. Prapodivná stvoření jsou houby. Jedle je dobré dát ti do trouby. Choroše. Jen tak si na starém stromu vyrostly pro radost kdekomu. Lišky. Mazaně schovává se v lese liška. Smažená na másle těší naše bříška. To tak vidíš. To můžeme poslat lidem. Kolovat? No, třeba se větři vrátí. Nebo... Dejte kolovat, můžete prostudovávat během. Takže no, to je stvoření. No a pak jsme třeba poslední letos dělali znamení. Já jsem nikdy nepochopil znamení. Vždycky někdo říká, v jakým jsi znamení. A v jakým jsi znamení? Já jsem ryba. Ryba. Ale nikdy nebo ty jsi ryby, ne ryba. To je znamení, se jmenuje ryby, jako je váhy, ne váha. To jsou váhy, to jsou ryby, to jsou blíženci, to není blíženec. To jsou blíženci. Pak máš bík, beran, to je takhle, ano. Ale tyhle ty jsou právě, jakoby, rozumíš, v rovnováhu. Ty téma rovnováha a nevíš, že jsi ryby a ne ryba. A nebože. Teď už to vím. No. No, tak jsem si vymyslel takový přání. No. A pak mi došlo, že jak nerozumím těm znamením, což se teď prokázalo, že udělat někomu přání a říct, tak víš, co to je za znamení tohle? To bude skopec asi. Dobře, to jsem zvědavý. Beran. No to je jako, to já je... jsem to řekl blbě, skopec, oni to tak říkají. Je to urážka, to je, kdybych no, ale, já byl ve znamení vola. Ale věděl to, vidíte. Beran, správně. Ne, to bylo no, fopa ode mě. Že... Ale skopec. Víš, jak se řekne? Vykastrovaný kozel. Cip. Ne, počkej, hňup. To, hňup. No.
A vykastrovaný? Pes. A víš pes? No pes je fešák. To víš. To vím. Kocour? Nevím. Macek. To je macek, vykastrovaný. Vykastrovaný kůň? To bude valach. Valach? Vykastrovaný bejk? To bude vůl. To je vůl, beran je skopec. A vykastrovaný kačer? Ententík. No. To je Ententík, přátelé. A vy potom se dozvíte, že ta básnička Ententíky, dva špalíky, protože oni je kastrovali dvěma špalíkama, ty kačery. To je básnička o kastrování kačerů. Je strašná. Čert vyletěl z elektriky. Rozumíš? A to je, představte si to, opravdu vykastrovaný kačer je Ententík. Tím mě seznámila dcera moje, já jsem to nevěřil, tak jsem si to našel, takový, jak dneska najdeš všechno všude, že jo, tak jsem si našel, Joža už se z toho úplně rozjařil. Tohle to je, takže, a co je tam k tomu skopci, teda Beranovi? No a přišel jsem na to, že ve všech těch horoskopech je vždycky napsáno, Beran, a teď mě nechytej za slovo, já to fakt neznám, je takový a makový. No to tam, nebudu chytat, to je dobrý. Ale pak je tam napsáno, ale taky je lstivý a něco. Ano. Já jsem si říkal, jak já můžu někomu posílat přání, protože smyslem toho bylo udělat přání, že když si nepamatuju přesně v jakým seš měsíci, no, ale vím to znamení, tak vezmu tu obálku, ano, vezmu to přání. No, tady napíšu, hele, ještě obloha tam je, no. A napíšu prostě všechno nejlepší. Ano. A máš, a ještě verši. Ukaž, co tam je. No, počkej, a to, ale a já jsem zjistil, že tam nemůžu napsat, ty Berane, seš tako krásný a ještě seš podvodník a něco, takže jsem musel vycházet z něčeho úplně jiného, tak nevím, co je v Beranovi, ale. A to si psal teda ty, tyhle ty. A to já vždycky jako napíšu já ty věci a vlna beránčí se vlní sněhou jí tak vlastní. Berani jsou přímí, jasní i nejasní. Ne po ovci mají mírnost beránčí. V dubnu ani v máji proto nejančí. Splašeně se vrhají jen v náruče svých druhů, rohy mají k obraně rodinného kruhu. Všude chtějí harmonii, trvale být šťastní. Trochu součástí být stáda, trochu samostatní. No? No? Dobrý. Já mám manželku takovou. V tomhle znamení. Ty seš co? Ona má teďka narozeniny. Já jsem bík. A poznáš, který je bík? Poznám. Bík musí mít rohy nějaký. Tohleto? Počkej. Co je tohle? No, bík. No. Musí mít rohy, ne? A jo, tak já to fakt nevím, no. No, počkejte, tak to pozor. Jak si to, když jsi mě neznal v té době, když jsi to psal? Majestátný klid z něj září, ač se neurčitě tváří, s rozmyslem a opatrný nespoliká růže trny. Sny si plní rozvážně, na obranu odvážně vystartuje kdykoliv. Staré moudro praví, nežeň býka do kouta, chceš-li zůstat zdravý. No, hele, bík. Tady dobrý, líbí se ti? Jo. Jo, dobrý, dobrý bík. A tady? Nebe. Nebe. Ano, to je znamení bíka. Souhvězdí bíka. Bíka. Bíka, souhvězdí. Ty to všechno víš. Ano. A ty jsi jaké znamení? Bík. Jo. Ona si přišla pro toho býka svýho. Její. Tak je tvůj, můžeš si ho vzít. Tadyhle pan Vojtěch ti ho daruje. Přišla si pro býka. Takže to jste vydali, tohle přáníčka. No a poslední z těch byla taková, že jsem si usmyslel, že bych chtěl, jak byla abecera vždycky v tom slabikáři, no, že to bylo hrozný. To bylo, počkej, maso. Alenko stůj, auto houká, na něm v pytlích bílá mouka, auto mouku rozváží z velikého nádraží. To bylo A. Ale ostatní, pak už jenom vím. Máma mele maso. Ovečky pasou se sami, jehňátko drží se mámy, okolo ovce se točí, ta z něho nespustí oči. No tak jsme se to učili. A ty máš teda jaký? No já jsem si říkal, že když už ta babička začala malovat tak úžasně, že uděláme takový jako grafický list,
že to bude větší, aby si to ten člověk případně mohl dát jako... Ty vado, to je A. Já úplně na to koukám. A to není, tohle není k A. To... No to je k A právě. No, tak, to, já to tam vidím. No tak když to tam vidíš, tak je to dobře. No a já jsem udělal ten verš a ten je takhle na té záložce a z tím vznikla celá abeceda teda bez háčku. No. A některé ty obrázky, dokonce si myslím, že E je Evropa, ono už je to díl. Bík ti nestačí? No, takže to jsou... A co ty vidíš na tomhle obrázku? No, tata. A co to je? Je to ryba, nebo co tam vidíš? Ne. Nebo barvy nějaký? Nebo je to sluníčko? No. Tady je bík. A tady je ano. Ano silné, ano slabé. Ano váhavé i mocné, ano stěžka vyslovené, ano nemocné. Ano tancuje s radosti, ano skřípe z donucení, ano zvučí jako pokyn, co běh světa mění. Jednou stroze lakonické, jindy s rozmyslem taktické, ano spíše symbolické, ano praktické, ano jako stěna pevné, z podstaty kladné jedině, ano laskavé a jemné, co ti promine. Ano, jako slovo zvláštní, obvinuje, ublíží. Ano, milence zve k vášni, případně jim přiblíží myšlenku a realitu jako symbol rozhodnutí. Ano, ukončuje pnutí, ale neumí ubránit se lhářům, kteří snadno pokřikují ano. A to ano není bráno jako závazek. Kroutí se jak provázek, dvě litery s jednou smění. Ano, na ne se pak změní. No? Krásná. To je A. No, takže to je to, abych se nezbláznil, protože jsem zjistil, že když říkám ty rýmy jenom tak, tak oni pak nikde nezůstanou. A jak si nic nepamatuju, tak jsem si řekl, že občas něco zaznamenáme. Ještě by se chtěla podívat tady, jestli je to ptáček. Jsou to ryby. Podívej se na ně. Ryba, když se potká s jinou, nečtu nic, nevidím. Text je náhle z druhé strany. Já jsem z toho pomatený. Dítě leze na koleno, bere rybu, otáčí, na nebe se dívá krásně, ryby tady zatančí. Ryby. Tak to není ptáček, ale ryby. Tak. Ano, další. Tohle budou blíženci. Ano. To jsou také princezny, že? Ano, to jsou také princezny, že? To jsou princezny. Mají to být kluci nebo holky? Blíženci. Nebo to blíženci. Nebo... Blíženci jsou blíženci, co kluci nebo holky? Tak princezny nebo... To jsou souhvězdí. Jo, takhle. Není každý blíženec, kdo stojí opodál. Jen ten, kdo za vzájemnost duši svou by dal. Ten, kdo ctí blízkost, ví dost a další rád zví. Nedělí vedví, co jedno jest. Chrání si myšlenku, pravdu i čest. Když není zábava, nepostojí. Nepstihnout lze jedno, ale i dvojí. Blíženci. Dobrý je, že jich jenom 12. To je rak. Viděla jsi někdy raka? Ano. Já nemám to raka. Nemáš doma raka? Je. A viděla jsi ho někdy ve vodě? Ano. Jo. Rak citlivý to tvor na své okolí. Nemá rád, když slovo druhé zabolí.
proto dobře... Ne. To je souhvězdí raka. To jsou hvězdy na nebi. To je krása. Tak vidíš, to má klepeta a těmi klepety umí. Potřebuješ mi to čítat? Budu ti to čítat. Nemá rád, když slovo druhé zabolí. Proto dobře rozmýšlí, než cokoliv praví. Nakračuje opatrně. Umí však být dravý. Vládne stiskem pevným, což značí upřímnost. Překypuje odhodláním v péči o živnost. Snaží se, seč může dávat všemu pořádek. Třemi kroky kupředu, dvěma naspátek. To je, viď, rak leze dopředu i zpátky. Ano, tohle bude asi lev. Já počítám tohle znamení. Je to lev, podívej. To je lev krásný. On má na nose motýla. Ano, bože, má byla ptáč a neje jířat. Tak to si teďka vytvořila něco, co přesně nevím. Já jsem moc. Je ten, toto. To je lev. Lev. Možná, že já jsem nosila lev, víš? Ty jsi taky, ty jsi viděla lva někde? Ano. Aha, a kde jsi byla? V zoologický? Nebo někde jsi viděla v nějaký knížce? Ano. Je to král zvířat. Ano. Je nádherný, má hřívu. Ano. Jeho mám jeda, víš? Máš doma lva? Ano. Vidíte, že to je pravdomluvné dítě. A to jsou hvězdy lva. Tady má hlavu a tady má tělo. To je taky hezký, viď? A co to ještě další myslíš? Nebo už ti stačí lev? A tohle? Co tohle? To bude pana nebo je to pana? Maminka. Maminka. Každá pana chodí bosa, i když po ránu je rosa. Chodí máma bosa? Ano. Maminko, si ve znamení pany? To by bylo ještě vrchol takový jako. Tak. Tak to může vzít mamince? Určitě. Tak tohle to může vzít mamince. Tuhle tu. Tak. A tady vidíme, vlastně, když jsme dali to téma rovnováha, tak vidíme, jak Olivka tady si tvoří svůj klid a připomíná nám, jak často jako dospělí někam pospícháme, chceme si něco důležitého říct. Co? Co dělá? Co? Ještě ne? Ještě tohle. Tak to jsou váhy. Vidíš tu váhu? A tady, víš, co je tohleto tady na té váze? No. To je peříčko. Pérko. Pérko, ano, to je pírko. Od nějakého ptáčka. Ano. No. To spadlo, víš? Spadlo tam, viď? A je lehoučké, že skoro ani nevychýlí tu váhu. A proč má tam kev? Spadlo takhle na tu misku. Asi tam letěl nějaký ptáček okolo a upustil ano. Peříčko. Ano. A taká ptáčka šumela. A ptáčka co? No, taká ptáčka šumela. Zomrela. Že myslíš, že ten ptáček, že zomrel? Taká ptáčka šumela. Aha, totiž to je nesmírně zajímavý, kdyby si ta, jak se to téma tam hodila, protože to je to mát, to je to, jak po smrti vlastně je vážená naše duše proti tomu pírku. A to není nic. Tam je ta duše. Tam není duše, víš? Tam je ta duše a musí být lehoučká jako to pírko. Ta duše nemá být zatížena nějakou tíží ze života. A to je moje ta. To je tvoje? Tak to je taky tvoje. A že nám to ukazuje, v čem je vlastně ta rovnováha, jo? Že my často máme nějaký pocit nějakého plánu, něco chceme dělat a
teď přijde to dítě a začne prostě jemně tu situaci modelovat. A my to můžeme krásně vidět. Ještě? Tohle bude asi štír, co myslíš? Je to štír. Vidíš ho? A on má takový štír, vidíš? On to původně bylo úplně jiný znamení, on to byl orel původně. Má zvoneček, víš, tady. Ano. A víš proč? Ano. Protože když ty tím jedovatým bocem tě píchne, tak to máš na mále. A může ti zazvonit zvoneček. Umíráček. Ne, tím hlásí, aby se mu vyhli lidi. On to tak hrozný zase není s tím štírem, že jo? Ale štír je... Proč on je taky kule? Proč je takovej? Proč je to tak kule? No on je takový, to je strašně zvláštní zvíře, ten štír, víš? On má tady takový klepítka a tady vzadu má takový bodeček a on jako by couvne a píchne toho, kdo se mu nelíbí. A tady má jed po v tom. A to má nechty? To má vtycky. No. To má jacinky? On zazvoní, aby si o něm věděla. A proč má tam oko? No má oko tady. Tady má oči a tady má něco ještě, víte, nahoře jakový. Čelenku jako. Čelenku? Tam oči. Čelenku, víte, jako má pod nad těma očima. No. A teď každý můžete zpytovat svoji netrpělivost. Počíme. Ano, to je krásný souhvězdí, tam je hodně hvězd. Takže že by to byl střelec tohleto? A je to střelec. Podívej, jak napne ten luk a vystřelí šíp. To je taká štěvěc. A tady mu sedí nějaký ptáček. Tomu střelci. Taky. Tak. Ptáček tam je. S pírkem. Tak, Olivko, poslední dvě, pojď. Tak. Pojď. Tak. Kozoroh. Ten má rohy. Já nemůžem tahat, on je taky. A to má ale tahat. Tahat něco může? Já nemůžem ale tahat. A tady je souhvězdí. A proč jsou to jiné? To je udělané jako, že to je celý nebe. To se dělá do kruhu, jako takový symbol nekonečna, víš? A proč on je kule? On je taky v kruhu? No to je vždycky ten obrázek je v kruhu. To je tak udělané, že všechny ty obrázky jsou v kruhu. To je jako svět, jako planeta. Ještě něco ukázat? Ještě něco poslední. Ukážu ti ještě vodnáře. Podívej, vodnář, všechno lije z toho džbánu na tu zem. A proč mu tam? Proč on bude létat? No, mohl by mu i létat. To máš pravdu, je to vzdušný znamení. No, ano. Létá ve vzduchu. Ano. Tak to je letící džbán. Tak to je všechno. Tak, a my se budeme chvilku povídat, jo, tady. S Vojtěchem. Tak. A my si teďka tady budeme povídat zase s Vojtou, jo? Tady se strejdou. Tak děkujeme moc, že jste tady takhle prozkoumala všechny ty znamení. A jak ty děti vlastně, když to takhle hezky moderují, ale jenom malý, jakmile začnou být větší, tak my vytvoříme nárok, tlak, že jo? Musíš se zubat, musíš jít spát, musíš nosit bačkory, pak přijde školka, škola a takhle to všechno musíme. A oni jsou každý jiný? Po každé jiné, abych byl. A vlastně se s tím perou. A my se pak divíme, že ne každý se popere do té formy, která je kýžená, protože prostě je potřeba, aby jsme všichni uměli stejnou úroveň zlomků a znali všechny vyjmenované slova takhle. Já neříkám, že to je špatně, to vůbec jako nesoudím, ale ta jinakost vlastně vůbec není oslovená. A to je jedno, jestli to je ve školství, nebo konec konců i církevní školy byly dříve, to bylo to samé v ledě modrým. A
když se pak divíme, že si lidi odpomáhají od toho tlaku něčím, a když to přeženou, nebo ono je to převálcuje, nebo to má, říká se, závislostní potenciál, že to pak jako je nad nima mocnější třeba, tak říkáme, můžou si za to sami, a přitom roztomilý dítě ne. Neoslovíme, neodpinkneme, ale jakmile je názor toho 12letýho třeba už jako samostatný, tak to ne. To už je forma, kterou už by měl mít rozum. Už musí to dělat takhle. A tam skutečně ten vnitřněný tlak, protože oni vidějí všechno, že teď dospívají a chlap má vypadat takhle a mít takovýhle ramena a takovýhle břicho placatý a holka musí vypadat úplně takhle. A teď jsou v tom tlaku a vlastně jakoby pořád cítí větší a větší tlak a unikají z toho někudy. No a my si furt děláme nárok na to, že my víme, no, přitom se spousta věcí mění, že jo? My si jako jsme neměli, když jako děti mobily třeba, že jo? No? A oni unikají někam a my všechno víme, že za to si může sám ten, no? On nesmí, on, já přece vím, jak to má, no? Můžeš jenom hodinu, nebo můžeš tam dělat jenom tohle. A ve skutečnosti, jak jsem předtím mluvil o těch dětech, o té výchově, tak vlastně ten systém preventivní znamená nárok na toho dospělého, mm-hmm. že já ti nabídnu jinou aktivitu, abys nedělal krávovinu. No, tak budem si hrát, budem dělat oheň, budem uklízet zahradu, budem hrát šachy nebo něco. A ty potom nebudeš hulit trávu, nebo nebudeš na mobilu furt, nebo něco. Ale to zase je nárok na toho dospělého. Takže může za to jenom to děcko, že je tam celou dobu a my vlastně nevíme, co tam je, a zase neotravuje, že jo? Jo, teď oni dneska to mají tak, že se na tom učej, nevím, proč jsem se o tom tak rozpovídal, ale to je jedno, prostě mě to nějak takhle přišlo. Oni tam mají fakt tu školu, jo? A my si představujeme, že škola se dá dělat jenom na počítači, když už teda akceptujeme počítač, jo? Maximálně na tabletu ještě, jo? Ale oni to zvládají na mobilu, že jo? A to už mě hlava nebere, jak to můžeš dělat na tom, když na to nevidíš, že jo? Jak tam můžeš psát, máš malou klávesnici. My jsou úplně v pohodě, že jo? Ale naše představa vytváří nárok, že jo? Je to špatně, je to nějaký vzorec, který prostě nemůže být jiný. No a to je takový ten směr k té závislosti, k tomu nároku na to dítě, k tomu nerespektu našemu, že prostě on chce být, on to chce mít takhle, ale já říkám, musíš. Tak. No, rozpovídal jsi asi o tom, protože to téma rovnováhy se týká hodně dětí za poslední 2-3 roky a tam se zdá, že svět dětí byl zasažen velkou nerovnováhou, aspoň tak, jak teda zprávy člověk zachytává o přeplněných čekárnách, ordinacích, psychologů, psychiatrů dětských. Teď vyšel minulý týden článek o tom, jak se česká dětská psychiatrie hroutí, jak se bortí, protože vlastně to není tak jako zase zajímavý pro ty psychiatry zabývat se dětma. To není takový klient jako nějaký třeba bohatý manažer, že jo? To dítě je to takový komplikovaný, no, jak se s tím vypořádávat. Taky jsem to viděl tu zprávu, ale to není o tom, že to není klient. To je, teda nevím, jestli bych do toho chtěl úplně, ale tam vlastně ten systém už od jak živa to dítě vnímá jako levnější. Čiže ten bod toho dětského psychiatra, to od toho táty vlastně vnímám jako velkou nespravedlivost, jo? Protože psychiatři nepracují většinou za hotový. Jo? To známe z kontinentu amerického, že třeba mám svého psychiatra, že jo? Tak jemu tam vysází těch $400 a je úplně v pohodě, protože je to pro něj důležitý, nebo se to nosí, nebo všechno dohromady. Ale tady ne, jo, psychiatr je lékař, tím pádem pojišťovna. Ale nějak ta pojišťovna asi historicky, a nechtěl bych ubližovat pojišťovnám, třeba už to napravili, ale bylo to dlouho tak, že to bylo míň, tím pádem nedorostly ty psychiatři. Ale ono taky stát se dětským psychiatrem znamená lékař a pak atestaci. A samozřejmě je to práce velmi
náročná, jak jste mluvil o tom psovi, a byli jsme u toho, že pozorovat ty děcka, co autistický, s kterýma jezdíte k moři, že to je úplně něco jiného, tak ten můj táta opravdu byl velmi moudrý a chtěl taky pozorovat ty děti. A měl terapeutického psa, jsme měli jezevčíka, vždycky ho tam pustil k těm dětem, seděl v té ordinaci a pozoroval je přes dveře. A pak po revoluci vymyslel, že by je mohl pozorovat takovým tím zrcadlem, co není z něj vidět. No, bohužel, jak je trošku nepraktický, tak si objednal to zrcadlo. Odborně jednocestný zrcadlo. Dal ho obráceně? Ne, a přivezli mu jednocestný zrcadlo, takový to kulatý, jak je na křižovatce. aby z té jedné cesty viděl na tu jednu cestu. No, tak ale zase tohle, tak... kdyby měl v ordinaci psychiatr, tak to by muselo hodně jako pacient zapochybovat o tom psychiatrovi. Já se na vás takhle kouknu přes křižovatku. Jako, jo? No, tak... A kde, máte to zrcadlo? Někde? Jsme vrátili a vyměnili za to. Ale no, jenom jsem jako naskočil na to, že ano, je strašný nedostatek, ale vznikl nějakou historickou, že se nevychovávali. No? Protože to je vlastně každá profese, která byla nějak neúplně kýžená, ať už za minulého režimu, nebo i posléze, tak když nedorůstá, tak je to hrozný trapas. No, že prostě pak fakt nejsou. Takže ten táta už měl být dávno v úchodu a vlastně 10 let normální doktor, když nemá dědice, který se nepovede a není psychiatr, tak nemá komu to předat, tak by to prodal, že jo, tu ordinaci. Tak on by ji daroval, ale nebylo komu, že jo. Takže prostě ještě přived tu nástupkyni, proved celou atestační přípravu, aby vůbec měl komu to předat, protože byl široko daleko jedinej. A to ještě bylo tak, že přes den dělal psychiatra, pak jezdil do těch ústavů a po večerech psal soudní znalec v oboru dětské psychiatrie, že každý, kdo u soudu měl něco s rodinou, dětma, mladistvíma, tak on to musel. No. A to nevzal na minulost počítač, takže všechno. Stroj. No. Dáte takové. Tak, takže teďka trochu víte, kdo je Vojtěch. Dejme tomu, že to byl teďka ten úvod. Máme stručný úvod za sebou. Máte nějakou otázku? Vidíte, jak to je vždycky s těma dětmi, jak se říká, že ty sourozenci, ten první je nějaký, prostřední je takovej, ten třetí je takovej, jak to v tom dětství všechno musel zařizovat a zůstalo to do té dospělosti. Jak pořád vlastně děláš spoustu těch věcí, zařizuješ, vyzvedáváš. Jak ti to zůstalo vlastně, že jo? No ale já právě ubírám těch věcí. No ubíráš, ale zatím pořád máš docela mnohem víc než běžnej tenhle sourozenec. Máte něco k tomu? Já si, abychom vás... Ne. Nic. To je ideální. Není otázka. Já jsem vlastně pochopil, že věnovat nějakou pozornost sobě, že jsem si dlouho myslel, že to je blbý, jako, že jo, že to se jako nedělá. To je sobecký. No, minimálně. Mm-hmm. A nejeli dokonce hříšný, že jo. Ajaj. No. A pak jsem pochopil, že postupně, že to dává nějak jako daleko větší smysl, než jsem si myslel, nebo nemyslel možná. A teď nemyslím o tom, že bych si věnoval nějakou péči, ale že sám sobě jsem jako vlastně ten nejbližší kámoš, že opravdu nemůžu fungovat pro někoho, ať už je to klient, nebo 3 děti, nebo tatínek, jo, prostě dokud nebudu v pohodě, ať už tím, že jdu po lese sám, že jo, nebo že si udělám nějaký pro radost. To je zajímavé, že všechny ty věci, já kdybych na to viděl, tady je vždycky napsáno, že jsou to verše a obrázky pro radost. Ano.
Jo, pro radost. Všechno je pro radost. Jo? Že vlastně radost je něco, co je ta rovnováha. Jo? Že radost vlastně nemůže být, když není rovnováha, jo? Když je hněv, když je spor, když je něco, tak žádná radost není. Tam prostě nebude místo. No tak jsem i pomyslel na sebe a zjistil, že jednak budu strašně tlustý, když se nebudu hejbat, jo, že když nebudu číst, spát a dělat takové ty úplně obyčejné věci, že rovnováha, ono v některých těch obyčejných věcech se to strašně jednoduše řekne. Mě dráždějí lidi, nebo dřív dráždějí, že vždycky říkají, no musím tuhle dietu a tam tu dietu, to slovo váha. A já jsem říkal, co to je, jako, co je na tom těžkýho, že jo, když vlastně jako mám nějaký výdej energie, nějaký příjem, to spočítám, srovnám do rovnováhy a je to. No jo, ale pak jsem zase trošku zmoudřel a zjistil jsem, že to není ten problém, že to většina lidí jako tohle chápe, ale že najít tu motivaci k tomu srovnat ten příjem, že to je. Tak najednou se zjevilo téma, že rovnováha je dobrý, ale motivace je ještě větší téma možná někdy. Pardon. A tak jsem tím vlastně jako zjistil, že spousta věcí se nemusí organizovat, nemusí zařizovat, že oni se prostě dějou a že je možný je taky třeba jenom pozorovat, že plynou a že mi to dělá radost a že vlastně jako jakýkoliv stres a tlak a nárok vytvoří zase jenom nějakou nerovnováhu. To je princip výchovy, který jsem možná z pohledu starších dětí mých pochopil už pozdě. A ty mladší jsou možná... A kolik máš dětí? Tři. Myslím. A ty dvě už jsou dospělí a ta jedna je na gymnázium teďko, tak to už je vlastně taky skoro dospělá. No. Tak to jsou všechno takové témata, že vlastně s tou váhou vyvážit, aby něco bylo pro radost a aby něco bylo práce. A nikdy jsem teda moc nepochopil, ještě v tom je nějaký fenomén peněz, tak to mi moc nejde. Nejde? To jako vyrovnovážit peníze mi moc nejde. Máš ten pocit? Mám. Jako, že bys si chtěl víc? Nebo že bys potřeboval víc? Tak, jakože, že vždycky říkají moje děti, to ten zaměstná tolik lidí, kolik má k dispozici. No, to je ta, to. A zrovna tak těch peněz, jako ono se to všechno, co je k dispozici, tak vždycky použiju a pak třeba nemám. No. Jo. No. To, tak tady... To neumím tu rovnováhu. Tady by to chtělo ještě trochu poladit. No, já o tom nějak jako, protože se schání peníze pro ty závislí, pro ty, ale jako, no, ten princip není tak jako, že bych si řekl, a tady se povedlo 100 tisíc, já si už z toho ukrojím, tak to je úplně tak jako, no, tak, ale je to rovnováha, ne? Nic, že to je pravda, jenom jo, takhle, že... Jakože... Je to dvakrát silně potvrzený. Ono je to někdy takový složitý, že jo, že člověk by se rozdal pro ty ostatní a může to udělat jenom tehdy, kdy sám taky disponuje nějakou energií. Ať jsou to peníze, ne peníze, prostě energie. Říkáme tomu energie. Peníze jsou nějaký projev energie. A někdy je ten problém, že my nejsme vlastně od malička úplně vedení k té vizi té rovnováhy. Jo, my třeba známe takový to, že se, znáte ten termín porcování medvěda. Jo, že se rozdělují peníze, třeba na nějaký granty pro ty neziskovky, že jo, nebo se rozpočet nějak dělá. A oni říkají, že porcují medvěda. A jde o to, kdo jako větší porci medvěda utrhne, tak ten se bude mít líp. A já vždycky říkám, jaký porcování medvěda? To je odklánění proudu vody jenom. To znamená, to, co vidíte třeba právě u těch indiánů v Peru, kdy tam teče nějaký potok a oni si z něj udělají odbočku, tou odbočkou zavlažejí svoje políčka a vrátí to do toho potoka.
To znamená, ono to tam protejká někam, jim to tam přivede vodu, oni ji tam nějak používají, ale vede to zpátky do toho potoka. A já si myslím, že to je to řečiště, ne to porcování medvěda, protože když porcuješ medvěda, tak on je mrtvej. Oni už rovnou mají představu nějaký mrtvoly, kterou rozporcujou a roztrhají. Přitom jde o to, jak tu živou energii, ten proud, aby se to vracelo. My tomu říkáme win-win. Win-win. Včera jsem měl předevčírem setkání s chlapíkem, který se tím zabývá úžasně, má takovou na to nadaci a hledá vlastně projekty, které můžou posouvat jedny peníze třeba do 5 projektů. To znamená, že protečou ty peníze návaznýma projektama, které na sebe navazujou a nespotřebujou se v tom jednom. A to je něco, co vlastně je nám často cizí, ačkoliv je to blízký přírodě, planetě, slunci, vodě, všem těmhle těm energiím, je přece blízký to a daný, že tady jsou, umějí se rozprostranit pro všechny, ale pořád tu jsou, pořád existují, pořád, ačkoliv jsou k dispozici, ačkoliv jsou plně k mání, tak tu jsou. A někdy my zabředneme do takových těch právě, to se nehodí, na to já nemám. Ne, víš co, nejdřív ostatní a pak jako teprve já. A pak to v nějakou chvíli ten člověk se řekne, vyhořel, došlo k takovému tomu, že už to dál nešlo. A tam někdy chápeme chybně tu lásku k sobě. Že jo? Protože někdo řekne, tak to je nějaká onanie, narcisismus, vole, láska k sobě, má se rád, to je to poslední, co by měl dělat. Že jo? Ale on je to první. Protože když se nemáme rádi, tak jsme schopni se týrat. Když se nemáme rádi, tak jsme schopni se poškozovat. Když se nemáme rádi, tak jsme schopni na sebe klást nadměrné nároky, které neuneseme. A to můžeme dělat tehdy, když se nemáme rádi. Když se máme rádi, když chápeme život v sobě, proud, život, výměnu, energie, tak potom přece, jak jsi to říkal, dojdeš taky k tomu, že i je třeba se taky udělat pro tu radost. A to slovo radost, ještě když už o něm tady mluvíme, asi to znáš, vy to asi taky znáte, ale jenom si to připomínáme, že tam je napsáno to ra a dost. To znamená, že toho ra je dostatek. A ra je symbol světla, je to symbol ohně, je to symbol záře, je to symbol slunce, to je ra. A to slovo říká, že je dostatek světla, dostatek tepla, dostatek ohně, dostatek záře. To znamená, všechny pocity, které pociťuješ, když cítíš radost, jsou vlastně obsaženy přímo v tom slově, v tom rádu. A právě ta motivace, já bych chtěl, aby i ty lidi, každý, kdo může, měl i radost z toho, že se nějak podělí. No? A vlastně hledám tu motivaci, jak jsem zmiňoval to divné slovo filantropie nebo jeho sestra altruismus. Jak to udělat, aby se lidi chtěli dělit? Protože já do dneška nevím, jestli je přirozený se dělit nebo ne. No? Jo, že vlastně... Kdyby se díval na Indiány, kdybych ti tak jenom hned tam hodil, když si představíme, že jsou Indiáni, že žijou nějakým docela přirozeným způsobem, berme ty teda jihoamerický třeba Indiány, berme ty amazonský, tak ta svědectví, že jo, který nosí Mislav Zelený, s kterým tak dělám ty povídání, tak to mám od něj. Ta jsou taková, že pro tyto Indiány je zcela přirozené se podělit. To znamená, jestliže on uloví a má dost už pro sebe, klidně poskytne ostatním. Ráno tam někdo udělá ty placky pro všechny, jedna z žen jde a udělá v té chýši placky a Mislav říká, nikdy není mi jasný, která to bude. Na základě čeho tak dotyčná žena zrovna nebo dívka to vykonává. Nezdá se, že by někdo rozdával nějaký služby, že jo? A je to způsob zcela přirozený. Je tam totiž ta věc, která je zvláštní u těch domorodců, že jo, nehromaděj ten majetek. Není tam to zaměření na to hromadění. No a my jsme právě jakoby nějak tou civilizací to tak jako pokroutili. A nebo tím strachem. Nebo tím strachem. A pak vlastně jenom ti, který opravdu jsou nějak moudří, řeknou, hele, já tady nedávno ti dva chemici, jo, řekli, my dostáváme tantiemy, tadyhle už 200 milionů, to na nás je fakt moc. Jo? Nebo kamarádi manželé Vlčkovi řekli, hele, my toho máme fakt jako miliardu a půl, nepotřebujeme, tak dlouho tady nebudeme. Tak
založíme nadaci, uděláme, jo, to jsou kroky úžasný, protože jsou to příklad, jo, a já bych vlastně chtěl, aby, přál bych si, aby každý jsme měli podělit se, jak se to říká v Biblii, o ten svůj nedostatek, že jo, jo, ta vdova dala jenom ten šesták, nebo dvacetník, nebo já nevím, jak se, by se to dneska řeklo, tu malou minci, a ten bohatý by měl dát hodně. A ten bohatý ve skutečnosti dal taky málo, že jo? A ještě říkal, podívej, ona dává taky málo. Tak, že vlastně mít radost toho, že se může podělit. Protože ne každý může, když je někdo úspěšný a má peníze, což je super, tak třeba už nemá čas jít dělat dobrovolníka na tábor, jo? Nebo chodit si povídat, hrát karty s babičkama do senior house. To je v pořádku, ale zase může mít radost toho, že podpoří něco, co mu přijde zajímavý, že jo? Ale on to prostě přirozeně neudělá každý. Ale taky se to posouvá, že jo? No, protože tohle to já poslouchám půl svého života, že se změnilo paradigma a že to paradigma starý bylo, co od života mohu získat. To jsme se učili. Jak zaplnit díru na trhu, se tomu říkalo. Najdeš díru na trhu, hele, a máš vyhráno, ale jsi za vodou. A to nový paradigma je, co poskytuju já tomu prostoru. To znamená, že se neptám na to, co mohu získat, ale co mohu poskytnout, co mohu nabídnout. Ale spousta lidí se ještě vůbec neptá. Spousta lidí se neptá, ale to nevadí. Nevadí. Protože přibývá těch, kteří se ptají. No. Teda to je taková moje zkušenost. Třeba no, někdo má nějakou jinou, ale moje zkušenost je, že přibývá lidí, pro který je přirozený už to sdílení, forma nějakého prostě toho, že nemusí mít něco jenom pro sebe a klidně to může používat víc lidí a tak. A připadá mi, že generace, mladé generaci je mnoho lidí, neříkám, že všichni zase, že jo, kteří už tak přirozeně uvažují. To znamená, tvoří trochu jiný typy firem, jiný typy podniků, jiný typy uvažování, propojení toho, té cirkulace, kdy je snaha, aby vznikly spolupracující firmy, lidi, jednotlivci, kteří navzájem spolu udržují ten kruh, jako tím, že spolu prostě o sobě vědí, vyrábí, obchodujou, dělají. Já jsem to zažil na ostrově Takile, to byl pro mě vrchol, jo? Když před mnoha lety, 2005, jsme byli v Peru. A přistáli jsme na ostrově Takile s naší výpravou, 12 lidí, jedné průvodkyně. No a tam na ostrově Takile, tam muži pletou čepice. Tam muži mají jehlice a tak jako s tebou a pletou furt, pořád pletou. A vytváří takový speciální čepice. Tam ještě v tom roce 2005 byli ty domorodci plaší. To znamená, koukali do země, nedívali se vám do očí, takový to. Protože pro domorodce pohled do očí je neslušný. Jo, my si myslíme, že jsou stydliví, ale oni považují takový ten náš přímý pohled do očí. Jako když se někomu díváte na nahý pohlaví, nebo prostě to je, to už je fakt jako tvrdý atak, takže se buď to dívají takhle trošku jako jinam, ne, přímo do těch očí, anebo klopějí zrak. No a my jsme tam bydleli v nějakým penzionku u nějakého Fernanda nebo u koho. Don Fernando, tam byla taková restaurace, jedna žárovička tam tak jako žhnula z nějakého generátoru. Teď jsme si říkali, no tak to bude teda asi večeře tady, to si tady pošmákneme. Nejlepší jídlo, jaký jsme kdy jedli, že jo. Nějaký pstruh, kdo toho udělal, nějaký vegetariánský takový koláč, jakoby zeleninovej. Famózní jídlo. A já se ptám. To dělají všechno muži? Určitě. Většinou tam tohle dělali muži. No. A já jsem se ptal tý průvodkyně, říkám, hele, a jak to je, když my tady bydlíme u toho Fernanda dneska, nezávidějí mu ostatní, že jo, taky tam mají penzionky a my tam najednou přijedeme 12 Evropanů a zrovna bydlíme jenom u toho jednoho. A ona řekla, ne, nezávidějí, tady to všechno funguje jako družstvo, tady se všichni o všechno podělej. Na tom ostrově Takile, ať vydělá kdokoliv cokoliv, tak to dá do společného hrnce a pak to rozdělej. Takže nikdo nikomu nezávidí. Nikdo se taky ale na tom nepřiživuje. To je vždycky ta výtka, že jo? Ta výtka řekne, no a co takový ty, co se na to vyprdnou a budou jenom prostě hrabat ty prachy a nebudou nic dělat. Jenomže to už je myšlenka naše, evropská. To není myšlenka tam toho domorodce, který vůbec nepovažuje za... On tu myšlenku nemá, chápete? To je to, co prostě... My nerozumíme tomu. On tu myšlenku nemá. On nemá tu myšlenku, protože on nechápe, jak by to mohlo celý fungovat, kdyby se na to tam někdo vykašlal, že jo? Pro něj je zcela přirozený, že všichni musí něco dělat, pak se o to podělej, protože nejde o to, kdo nahromadí víc, ale jde o to, aby všichni fungovali, aby se měli dobře. Kéž jsou všechny bytosti šťastné. Všechny. Když nejsou všechny šťastní, no tak jsou tam ty nešťastní a ty tam budou vnášet nerovnováhu, to se nedá nic dělat.
Jo? A takhle na tom takyhle fungovali, takhle lehce, elegantně. Vím, že jsem si tehdy říkal, no tohle to teda, jako to je svět, který se mi líbí. S tou přirozeností a s tím, že si všichni přejou navzájem. A nikdo někomu nemusí závidět, že jo? Čiže on stejně ví, že na tom nakonec vydělá on taky. To je přece skvělý. No tak to, Marx to taky myslel takhle podobně trošku. Marx to takhle úplně nemyslel, to bychom tady téma teďka trošku... Tak dobře, no, to nebudeme otvírat. No, ne, ale... to Marx, to je jako silný téma. Jo. Ale to si najděte, najděte si Marxovu smlouvu s ďáblem, najděte si na internetu Marxovu smlouvu s ďáblem a podívejte se, co, kdo byl Marx, jo? Proto vůbec to nemůžu přirovnat těm Indiánům, jako v žádném případě. No, že mně se to líbí, že nehromadí ten, jakmile tam je, že jeden má barák, jeden má byt, tak to máme my, že jo? Ale oni bydlejí asi podobně všichni, že jo? Ale existovaly třeba zvyky ve starých obcích, mám dojem, že to bylo v židovské staré společnosti, kdy třeba každých 7 let se odpustili všechny dluhy, nebo se lidi po 7 letech stěhovali do jiného domu, prostě se posunuli. Ano. Posunuli se do jiného baráku. Nikdo neměl takový to jako ulpění, takový to moje, tady to je moje. Tady, proto vždycky, když se ptají, kdo by měl být tím prezidentem, tak já vždycky říkám, ať se střídají všichni, že jo, ať se střídají. No ať ty adepti se po půl roce střídají. A bude klid, že jo, nikdo nebude někomu závidět, nikdo si tam nevytvoří svoji lobby a nebude to tunelovat, protože po půl roce tam bude někdo jiný. Tak pěkně, to je moje myšlenka, rotující rektor. Židům taky fungovalo to, že ty první křesťanské komuny fungovaly přesně takhle. Každý přines, co měl, dali to dohromady, že jo? Jenomže pak prostě zjistili, že žijou v normálním světě a tam jsou ty Římani, kteří mají víc a ty mají míň a teď si záviděli, no tak ta závist vlastně to je o tom, že jo? Ty říkáš krásně o ostrově, ale oni si nezávidějí, že jo? No, asi ne? Že vydělal na vás turistech. Nezávidějí. No, tak to rozdělej, že? Můžeš to rozdělej, ale tam je ještě jiný, hele, to si musíme říct ten příklad, já ho miluju, vždycky ho říkám, řekneme si ho, abychom si představili takový to indiánský myšlení, protože pro nás je velmi komplikovaný do té hlavy tam vstoupit a vidět to. A Daniel Everett to popisuje ve svých případech, to je Everett, najdete si na YouTube Daniel Everett, on byl u těch brazilských indiánů, žil, šel tam jako misionář, myslel si, že je bude učit víře v Boha a že je odnaučí strachu. Pak zjistil, že se oni ničeho nebojí, ty indiáni, a že jsou v totální harmonii pořád, jako s tím Bohem. A on tam zažil situaci, kdy indián opilej zastřelil psa, prostě zastřelil psa druhýmu indiánovi. Tak si to představme, jo? Já, že bych se já ožral, tady jsem Jožu zastřelil. A... To bych neměl pochopit. No počkej, a teďka poslouchej. To je právě zajímavý, co se stalo tam. A teď ten Everett čekal, co se bude dít. Jako co ten druhý indián. A ono nic. Druhý den jako by nic, normálně tam byli. Tak on šel za tím indiánem, za tím majitelem psa a říkal mu, co teď uděláš? A indián odpověděl. Nerozumím otázce. A on mu řekl, on ti zabil psa. A indián řekl, no to byla chyba, to neměl dělat. A on řekl, no právě, co teď uděláš ty? A indián řekl, já nerozumím otázce. A on řekl, on ti zabil psa, co uděláš ty jemu? A indián řekl, to je můj bratr, on zabil psa. Neměl to dělat, ale on to ví. To je celý. Chápete? To je celý příběh. A u nás by to bylo, a já ti zabiju dva, vole. A kočku k tomu. Jsem čekal kozu k tomu. Že? Kozu k tomu. A tam to není, protože to je selhání. To je řešení selhání indiánský je, že když někdo selže, že by udělal nějakou věc, tak ostatní se sejdou. Poděkujou mu, že ukázal, kam až člověk může klesnout, když prostě není úplně v rovnováze a usnesou se na tom, že oni to opakovat nebudou. To je řešení. My máme řešení potrestat viníka. Ať visí, vole, hajzl. Fakt, jo? A toto řešení potrestat viníka, který teďka pořád dnes a denně se točí v veřejném prostoru, který pořád jako slyšíte, to je přesně to řešení, který žádný řešení není. Nikdy nemůže vytvořit rovnováhu. Potrestat viníka nevytvoří rovnováhu. Jo? Pomsta, znova touha, ti, kteří zůstali, taky se chtějí mstít. A teď zůstat v tom klidu a udržet to v těch náročných situacích,
že být v klidu, v normální, když je ti příjemně, co je na tom těžkýho, jako, no to je to umí každý. Ale zůstat v klidu a v rovnováze v těch náročných momentech, kdy ta pozornost je vláčena, strhávána, pěchována, úplně jako atakována těmi podněty o správnosti a špatnosti. Co je správné, co je špatné. A najednou ten člověk ani nemá čas promeditovat si to, protože už jako rychle musí se připojit někam, teda asi, kde to vypadá, že to pojede, nebo co. Jo? A to je přece jakoby komplikovaný sejména potom pro ty děti, teda když už jsme se, teď jsem se takovým velkým obloukem vrátil. Obloukem krásným se vrátil, ale samozřejmě je důležitý v mnoha situacích nedělat nic. Jo? Je to těžký, přesně když je to na louce, v klidu, ale nereagovat perfektní, rovnováha, ale zároveň viník a trest, citlivý téma, že jo, máme teď situaci s válkou, že jo, zrovna tak můžeme říct situace s dětma, který jsou zneužívaný, který jsou v komplikovaných situacích, o kterých třeba ani nevíme. A jedna věc je potrestat viníka, my nikdy možná nevíme, kde je viník, když jsme mluvili o těch, nebo trošičku o těch závislostech, tak kdo je vlastně vinej, jo? Ta rodina trochu, nebo ta společnost? No tak dobrý terapeut pozve celou rodinu, že jo, pokud no jasně, pracuje se všema. Ale tak jako taky škola, taky kamarádi, taky média, že jo, oni vidějí na všech těch Instagramech, jaký tlak se vytváří, ale to jsem teď nechtěl, chtěl jsem říct, že my najednou se zblbneme hromadně, jo? A řekneme, Ukrajina, válka, super, jsme konečně se spojili a pomáháme, nádhera. Ale zároveň sílí, že se řekne, a všichni Rusové jsou špatní. A to já úplně se můžu roztrhnout vztekem, protože to je zmanipulovaná pohled na věc, že vlastně nejdem do hloubky, my se nechceme ptát, zajímat. Samozřejmě ne každý na to má čas, ne každý má tolik zdrojů, informací, ale určitě je obrovská většina Rusů, kteří vůbec nevědí, co se děje, vůbec za to nemůžou, vůbec tím nemají nic společného. A my přesto jsme mezi lidmi, kteří běžně říkají, ne, všichni Rusy jsou špatní. Jo, že ten trest, když už by měl přijít ta vina, tak na někoho, kdo manipuloval, jo, kdo vyvolával to zlo, kdo dával příčinu. Já nevím, jaký trest, jestli to má být soud v Hágu, nebo makovej ten, nebo jestli se něco má stát. Určitě se něco musí stát, ale myslím si, že musíme být velmi opatrný v tom, kdo za co může. My pořád hledáme viníka za to, že tenhle, jo, to si dětí, to je furt, to si neudělal a proto to máš. Jo. Dokonce v té medicíně, když jsme byli, tak bolí tě v krku, protože jsi byl venku bosej, jo, nebo si chodil bez bačkor, nebo si pil studenou vodu. Jo. Měli jsme to dlouho postavené, že jsou příčinné souvislosti. Nejsou. Jo. Souvisí ty věci spolu, mají na ně vliv úplně jiné věci, může tě bolet v krku, protože máš strach zítra z písemky. Jo. Ale to ten rodič neví. Jo. To, protože takhle to neměl, tomu nikdy máma neřekla. Ty se bojíš písemky, viď, tak máš teplotu, no, to se prostě může stát. Ale ne, měl jsi udělat tohle a teď uděláme tohle, dostaneš čaj a bude to lepší. No, takže viník se hledá i v té nemoci, že jo. Tady je příčina, tady je souvislost. Neposloucháme, co nám říká tělo, vůbec. Neposloucháme, co nám říká intuice, to je už slovo, který skoro jako není, jo. Jestli je v pravidlech, že si máš vzít slečna uspinka jí na kolena? Ne, intuitivně jsi si ji vzal a je to nádherný. Jo? Ale posloucháš to, co v tu chvíli, ale možná kdyby byl nějaký pan režisér jinde, by říkal, ne, tam to musí být takhle, tady je ohrádka a intuice nebude. Takže holčička už je dlouhá, vystřihnout. Víš takový ty, já ti něco řeknu, co by řekl pan režisér. Já jsem zažil úžasnou věc, já jsem, představte si, moderoval jednou pilotní pořad společenského magazínu. Mm-hmm. To je dávno. To jsem udělal několik pilotních pořadů, ze všech jsem vypadl ven. Dobrá. A já jsem, víš co, já jsem byl takový ten, jako, proč bych to neskusil, tak já tam byl v životě, jsem nemoderoval společenský magazín, daj mi tam v oblek, málo kdy v něm jsem, tak budu v obleku. Teď jsem tam seděl pilotní pořad a tam proběhlo hodně věcí, jedna byla taky kuchyňská linka Míle.
Jo, Miele jako značka, ne Miele, že je Miele dlouhá. A tam přišel tenhle ten výrobce toho Miele a ten říkal, a tady hospodyňka, a pořád říkal slovo hospodyňka, a tady ten výtah jede takhle, to sem přiveze jídlo, tady přejedou, takhle se otočej ty, no to byla geniální, že jo, linka. A já říkám, on to tak jako, a furt říkal ta hospodyňka. A já říkám, kolik stojí ta linka? A on řekl 2,5 milionu. A já jsem takhle spadl z té židle normálně, v tom přímým vysílání jsem upadl. A pak jsem mu říkal, a co to je za nesmyslnou cenu? A on řekl, to nám stačí prodat 1-2 za měsíc a je to dobrý. A vždycky se ho někdo koupí, že ta hospodýnka se najde, že jo? Taková hospodýnka, která bude mít toho hospodáře, který jí to koupí. No a tam pozvali chlapa, který se jmenoval nějak jako Květoslav Ovesný, nebo měl takový nějaký jméno. A on byl expert na ten bontón, to, co teďka má ten špaček, Ladislav. A tenhle chlap byl nějaký 90-letý pán, který pracoval na Pražském hradě, byl tam nějakým takovým tím, co to opravdu všechno ví. A oni ho tam pozvali, 90-letého pána, který přijel kvůli ním od někud tamhle, kde bydlel, do toho studia a dostal otázku, jak se jako obléknout na pohřeb. A tento pán tou prvorepublikovou nádhernou češtinou v nečekaných souvětích za použití spojek pakliže, jelikož, tudíž, jo a tak dále. Nádherně promluvil. Úplně já jsem si říkal, a z režie takhle ze zhora se ozvalo, nádherný, mohlo by to být kratší. A ten pán řekl, pokusím se. Naprosto bez jakýkoliv dotčenosti. To řekl za polovinu času. Řekl něco, prostě zkrátil to na půlku. 90-letý člověk. A tam se ozval z režie. Šlo by to ještě kratší? A on řekl, no ale to už stihnu jenom říci, že na pohřeb bychom měli jít v černém. A ten režisér řekl, no to je ono. Jo, takže taky to může být takhle. Taky to může být takhle. A to jsou ty momenty, kdy nepoznáte dar, což byla ta olivka. No a když nepoznáte dar, tak se vám může stát, že prostě řeknete, no tak už běž, už jako potřebujeme tady. Máme důležitější věci na práci, tady máme pořad. Já miluju, když přijdou děti. Já to tak miluju. Já jsem dělal pořad, jak se to jmenovalo? Přes čas. A tam přišli lidi s nějakým dítětem a ono se nějak narodilo za tý povodně nebo co. A byli to lidi, co snad ta paní nemohla mít děti a počali nějak za povodně nebo nějak to souviselo s povodní, říkali mu plaváček. A ty ho tam přinesli, jako, že o tom budou povídat. Ale ti lidé, ti rodiče byli trochu neklidní z těch kamer a tak. A to byl přímý přenos, to se dělalo live. No a to dítě tam začalo nějak jako plakat. Protože když jsou neklidní rodiče, tak to přenesou na to dítě, že? A ty začalo plakat a oni se začali vlastně pořád jenom omlouvat. A teď celý pořád byl o tom, že oni se omlouvali, že dítě pláče a že to teda jako, že nám je to tak trapný. A já jsem říkal, tak tady nechme dítě plakat. Tady poslouchají lidi v televizi furt nějaký žvásty, nějaký zprávy, ať tu pláče dítě. Tak tam plakalo dítě, koukali jsme na pořád. Já úplně miluju tu představu těch lidí doma u těch televizorů. Co to má být, jako? Pláče dítě? Pláče dítě, příteli. Pláče dítě, poslouchaj, jak to vypadá. Místo toho posloucháš sportovní nesmyslný zprávy, nebo tam posloucháš nějaký blbosti, puste si to o chvilku předtím, potom. Tam já se ptám, co to je tohleto? No, protože vůbec to nechápete, co to tam ty lidi vykládají za nesmysly. A tam najednou konečně reálný zážitek, pláče dítě, dělo se něco reálného. Já měl tak velkou radost, tím jsem, myslím, skončil s tím pořadem. Mám takový pocit, že to byl můj poslední přes čas. No tak teď budeš chodit do Peru tam. Budu chodit po horách. No promiň, já jsem udělal takový jenom odbočky ale k tomu tématu. To tedy bylo všechno, tam vlastně ten nárok tam pořád slyším, dítě chceme, aby bylo klidný, že jo? No. A my si ty nároky děláme sami na sebe a jak jsi hezky říkal, jak nový pohled je, čím já budu prospěšný světu. A ještě tomu ale předchází podle mě, co všechno bych ze svých darů, talentů, hřiven mohl rozvinout. Že jo? Takový to, když dáváme dítě do té
do toho prvního kroužku, tak ona je sportovní, pak ještě zjistíme, že je výtvarný, pak ještě umí hudební nástroj, jo, a takhle se to jakoby šňoří. A když je to moudrý rodič, tak zváží, hele, tohle mu jde, něco mu jde, ale jsou takový děti, kteří to slíznou všechno a mají celý ten týden narvaný, pak nemají žádný čas se sebou, oni vůbec se sebou nejsou. Vlastně to dítě vůbec neumí být šťastný, ani být smutný, ani se nudit, neumí vůbec nic, ale má 9 kroužků a ono si nevybírá vlastně. No, ono je tam nárok toho rodiče, přenese se do toho dítěte a teď ono vlastně zjistí, že mu všechno trochu jde. No, protože když není úplnej to, tak on nakonec trošku kreslí, i ten klavír se zlepší, no a vlastně se zmate. A hrozně, hrozně by chtělo všechno a neví co. No. A to je vlastně těžká disciplína vybrat si, taky bys mohl dělat víc věcí, než jenom být skvělým hercem nebo něco. Určitě bys mohl být i skvělým řidičem, určitě bys mohl být matematikem. Ale já to všechno jsem. Já jsem studoval matematiku. No tak dobře, tak bys mohl být pilotem třeba, nebo... Jo, pilotem jedině jako, že bych byl zaražený. Jako pilot, dřevěný pilot. To je pilon, to je ta pilota, ne? To je pilot, ne? To je pilot. Není to taky pilot? Dům na pilotech? No, tam stojí ty piloti, jeden Gagarin vedle druhýho a na nich je dům. No nic to. My Remkovi současníci víme, že to bylo na pilotách. Na pilotách? No jasně, to dítě prostě je krásně vytížené a, vlastně se a může spoustu věcí předvést. Když třeba se sejde společnost, zahraj, pojď sem, zahraj. Chodíš tam furt, tak něco ukáž taky. No ale pak se vlastně, že jo, my říkáme rovnováha, tak rovnováha není tam, kde je konflikt, že jo. Konfliktům se vyhýbáme, aby byla rovnováha. Ale tak se mu vyhýbáme tak dlouho, až zůstane u nás vevnitř a my si ho tam musíme zpracovat. A to dítě vlastně si dělá takovýhle konflikt, co si má vybrat, co má dělat to nebo to. A takhle se mu to táhne ve 12 a 14 a 17 a 20 a furt není jasno, protože toho umí spousta, ten nárok je obrovský vlastně, vlastně kdyby byl schopný jenom jedné věci, by to měl snažší, že jo? To by bylo jednoduché, co si vybrat. No ale chtěl jsem tím jenom říct, že ta volba, stejně jako volím, jestli budu se s někým dělit a pomáhat, tak nejdřív taky musím zvolit, co budu akcentovat, čemu se budu věnovat, aby mi zbyl ten čas na sebe, protože rovnováha. No a dostaneme se kam, když takhle budeme postupovat? K vědomému početí. Že jo? Neboť tam to začíná. Když se takhle budeme přemýšlet, tak musíme dojít k vědomému početí. A ne, že... Nevím úplně, jak se dělá. Vědomé početí je právě něco neúplně obvyklého. A to je tak, že ty lidi opravdu počínají dítě se vším pocitem toho, co to znamená. Ne, že už tikají biologické hodiny. Hele, už tikají biologické hodiny, chtělo by to dítě. No tak jo, tak Honza by tady mohl vyprávět vojáček, takový ty, jak přijdou ty manažerky, chci dítě, jo, do té ordinace, protože neví, jak by ho jako měla udělat, protože už má tolik práce. Vědomé početí znamená, že se vší odpovědností, vážností, takovou plností toho pocitu i tou tvorbou toho dítěte, se skutečně, jsou lidi, kteří odejedou počít dítě na krásné místo na planetě třeba. Předtím se třeba čistí půl roku nějakýma jakoby svýma určitýma kůrama mentálně. Opravdu se připravují na ten akt toho početí, protože vědí, že to dítě bude mít v sobě otisknuto to, co oni tam vnesou. A když to bude takhle, jako že někde se to semlelo nějak, jako co, tak je v tom, takže co. No tak bude svatba, co se dá dělat. Postudu si neuděláme tady. A jo, a takže a já to říkám vždycky, že tam to začíná. A pak je to vědomé rodičovství. To je to, že právě ty chápeš, že to dítě, když tady jsme to viděli s tím psem, pro mě jsou nejtajemnější a nejzajímavější děti, ty úplně malinký. Do toho roku tak nějak. Kdy ještě nemluvějí a právě komunikují těma svýma způsobama, ale všechno vykomunikujou.
10:30. Všechno vykomunikujou a nějak to dokážou. A tam to dítě je opravdu magický. Tam to pozorovat je úžasný, protože vy vidíte tu bytost, která je vědomá, rozumí tomu, co se děje okolo, je schopná se k tomu vyjádřit, nějakým záhadným způsobem sdělit svůj postoj a zároveň cítíte, že tyto děti všechny od malička okamžitě chtějí být součástí toho společenství. To je pro ně velmi podstatné. A vědomí rodiče to chápou. To znamená, neříkají dítěti, běž si hrát někam, my si teďka povídáme, běž pryč. Jo? Protože když se potom bavíte s těma dětma, já jsem byl na konferenci svobodných škol a tam se ptali těch dětí, těch studentů na svobodných školách, co vám nejvíc vadí na dospělé. A oni řekli, no, že nás jako nenechají sedět tam, když si povídají. Že si myslí, že jako nemáme názor nějaký, nebo že snad jako, nebo že nejsme součástí toho kolektivu. Oni nám řeknou, běž si hrát jako ti. A takže to je vědomí rodičovství, vědomí partnerství. To znamená, když jsem partnerem, tak vím, že budou nezdary i zdary. A ne, při prvním nezdaru se nemusím rozvádět hned, protože vím, že to je práce a že to je něco. A tak dále, a tak dále. Je to to zvědomování si postupně těch kroků, které často probíhají jakoby tak to nějak se to udělá. Jo. No, ale pořád rodič jakoby ví, ale někdy ví moc, on taky musí umět říct nevím, že jo? No, no? A my si děláme ambici, rodičovství je těžký. No je. Já bych řekl náročný. Já to slovo těžký. Je slovo těžký, vždycky je tam ta tíže. To je hezčí. Mě hned to tak zatíží, to slovo je, těžký. To je hezčí, ale... A je to dobrodružný. Ale ve škole se to neučí. Ale ve škole se to neučí, no. Jo, my se naučíme. Ale to je dobře ještě, si představu ty učitelky, jak to učej. No ne, rozumíš. To jsem si ani nechtěl představit. Takže děti, dneska si probereme vědomé rodičovství. Vědomý tatínek půjde. Tam o to vůbec nejde. Ta největší popletenost je v tom. Ta největší popletenost je právě v tom, že u těch Indiánů, proto já je miluju, neexistuje, aby jeden Indián o druhým vynášel nějaký názor. Aby ho posuzoval. Neexistuje to. Prostě herdek filek neexistuje. Rozumíte? A my jsme ve společnosti, kde furt někdo někoho komentuje, furt se někdo k někomu vyjadřuje, neustále někdo říká, co kdo měl říct nebo neměl říct, že to teda jako opravdu nás překvapilo, ošklivě takhle to neměl. A neustále se zabýváme jakoby nějakýma lidma nebo někým, jestli správně splnil něco. A u těch Indiánů to není možné. No a případně za nás to tak nebylo, to já bych si nedovolil nikdy a tak dále. No, ale neučí se nejen rodičovství, ale ani partnerství, vztahy. Teď se to nemusí učit, když to bude fungovat. No jo, ale kde se to jinde mají naučit, když jako můj... Když to nefunguje. No. Můj nejlepší učitel rodičovství je rodič, že jo? Hmm? A já to potřebuju u něj vidět, ale to musí fungovat. A když pak nefungujou, spousta rodin... není kompletních, nebo rodičové jsou ve službě třeba, no. nebo někde, tak se to... Rodiče? Ty jsem dlouho neviděl. Já dělám takové věty těch dětí, víš? Rodiče, kdo to je? Tak, no, jasně. Tak je to náročný pro ty mladý, který ať už s hodinama biologickýma nebo bez, přijdou do situace, že najednou nemají, taky žijou každý jinde. Jo? A už ani nemají tu spermii, která by se rozběhla. Jak nejsou v té chalupě, nebo v tom pueblu, nebo v tom týpí, tak najednou tam nemají tu mámu, která je o generaci starší a řekne, hele, takhle se pemprska zalepuje. To tam nemá pemprsku, no, to je jedno. No, aby tomu rozuměli všichni, tak jsem půjde. Včera ten táta, když ta babička spadla z těch schodů, tak tam byl sám s mýma dvěma, co to je, když je to od ségry dítě, synovec a neteř. Mm-hmm. Yes. A malinký ten jeden a musel volat někomu, jak patří ta plína, že? Což po telefonu se blbě vysvětluje, že dejí tím zipem dopředu, no, ale, mm-hmm. ale přitom původně je dětský lékař, že jo? Ale nevyšlo to. No. Hmm? Poradil si. Je to prostě náročný svět. Náročný, protože prostě se nároky zvedají od školy, od domu a my taky chceme být úspěšní rodiče, že jo? My chceme, aby děti byly úspěšné. Aby z těch dětí... A byly na prestižní škole. A ideálně, ale aby, hlavně, aby prospěli. A ta naše představa toho, jak prospívají, je, že ji přeneseme na ně. Oni jsou pak chodí třeba
nervózní, to jsou mladí pánové, to už nejsou děti. Já nemám holku. Hmm. Je nešťastný. Jo. Ale to vůbec nevadí, že je mu 25 a nemá holku. A on je prostě nešťastný, protože se to tak má. Jo. A v 15 se to má nějak, potřebuješ mít kluka, holku, v 16 něco, v 18 tamhle to. Takže ten nárok, to stigma, že jo, my vlastně ve všech, ať jsou to těžký témata nebo něco, se snažíme nějak tu rovnováhu mít k tomu, aby se to nestigmatizovalo, aby to mohl mít nějak, že jo. Chceš chodit bos, choď si bos, mě to nevadí, že jo. Ale my pořád jaksi máme nárok na to, jak by to mělo být. To je ono. A díky tomu se k tomu pořád vyjadřujeme, že jo, k těm ostatním. Protože známe ty normy. No. Je to o důvěře. Jakože ztrácí ty děti pak důvěru k těm rodičům, který na ně tlačí. A oni se pak jako odlučují a hledají se ty úniky. A je to o tom, že zmizela ta radost už u těch rodičů, jako v tom partnerství. A oni to už nevědí a přenáší si tam ty blbosti, co viděli u svých rodičů. Krásný. A je to vlastně o té důvěře zpátky, vlastně, když už člověk zjistí, že je už něco blbě, to ukazují vždycky děti v pubertě, když se od vás oddalují. Tak tam už je něco blbě, protože to dítě by se, kdyby tam nebyla narušená ta důvěrnost, nebo ta důvěra. Krásný. A tam zase se vracet k té důvěře a zajímat se o to vlastně, co ty děti vlastně zajímá a pomalu tam probouzet ten oheň. No a teď si to představ, že tady jsme dělali Dušika s prvníma dětma, který prošli domácím vzděláváním tady v naší republice. Jo? Takže už to byli dospělí slečny, myslím, že tam byl jeden kluk a zbytek byly ženy. A to byly děti, které jako by byly vyučované rodičema doma a pak šli do nějaké školy. V nějakém věku už museli do té střední, to nějak nešlo jako domácí vzdělávání tehdy. A tady se jich ptalo publikum a říkali, jaký je rozdíl mezi teda tou školou normální a tím domácím vzděláváním. Čím se to liší? A ty děti řekly, škola to je ztráta času. Já to, co se naučím doma za 4 hodiny, tak já tam sedím 3/4 hodiny a stejně se to nenaučím, nebo už to umím. Teď to tam poslouchám, já tam sedím zbytečně, já nevím, proč tam vlastně sedím, že jo. Tak to je velký rozdíl. Ale ten velký rozdíl, ten grandiozní, který já jsem, tohle jsem předpokládal, že jo, jako to jsem si říkal, no jasně, to je mi jasný. Ale co mě překvapilo tehdy, že ty děti řekly, no, nás hodně překvapilo, když jsme přišli do normální školy, že nám spolužáci třeba říkali tu větu, tohle se nesmí dovědět máma, nebo to se nesmí dovědět táta, že jo. Protože pro nás táta a máma jsou první důvěrníci, jako, který vědí všechno. A my nechápeme, my jsme nechápali ty ostatní děti, co to jako říkají, jak tam jako žijou. Jo, a tam jsem pocítil tu obrovskou, jako devastující sílu té školy, jo, devastující sílu toho, té socializace, té falešné, té jako šikanózní, takový tý, toho zařazování se do té normy. Jo. A tam jsem si to uvědomil, jak je to silný, jak ta hypnoza vytáhne ty děti od těch rodičů. Oni pak je pozorujou, mluví o nich, že jo. Jednou se vrátila dcera ze školy, si pamatuju před lety, plakala. Já jsem mi říkal, co se stalo, Agátko? A ona řekla, spolužáci si povídali o rodičích. Já říkám, no a co ona? No, oni o nich nemluví hezky. Říkají blbec, kráva, jo. Takhle si povídají. A ta dcera plakala, protože jí to bylo nesmírně líto. No, protože měla důvěru s otcem. Že ty lidi, že ti lidi prostě takhle jakoby žijou, jo. To znamená, to, co tady předvedla Oli, že když přišla, tak tam dala ten symbolický otisk toho, že právě ty děti potřebují, abychom jim věnovali pozornost. A ne, abychom je vytlačovali z našich důležitých jako akcí, které... Já myslím, že je hrozně důležitý o tomhle mluvit. No? Protože když se o tomhle bude mluvit, tak víc lidí si to uvědomí a probudí se u těch každodenních činností. No. A dostanou tam ty aha momenty a přestanou být třeba hysterický nebo na to dítě vzteklý a řeknu si, a teď já to nemusím. Teď já se můžu přizpůsobit tomu flow toho. A vlastně co jako? Přesně. Abych dokonce šel dál, že to není jenom o té důvěře toho dítěte v rodiče, ale opačně. My rodiče těžko věříme tomu, že
on třeba teď naplní ten svůj čas, když bude v tom pokojičku, smysluplně. No, máme představu o tom, co je smysluplný čas. Buď se budeš učit, nebo budeš dělat tohle, nebo tamhle to. Můžeš i s kamarádem být, můžeš jako lecos, ale nemůže třeba jenom ležet a koukat do stropu. To zase jako ne. Jo. Nebo dokonce to jsem já dělával být... nejradši. Já taky. To byla moje akce, taky. Já jsem tam teda měl ještě Valendu, ale to nevadí. To je jedno. A, nebo... a co jsi tam, na co jsi tam koukal? To tam byl celý příběh. No ne, já jsem si přehrával všechno, co jsem zažil za ten den. No já jsem si pouštěl filmy, já to mohl pustit pospátku, dopředu, mě to tam všechno jelo. A nebo sny jsem si mohl přehrávat noční. Jo, přesně. Večer jsem tam měl celý den. No? A ráno jsem tam pak ještě měl ty Verneyovky, Majovky a takhle. To no tak to jsme měli spolu. Tak to bylo asi. Vojto, podívej se, jak jsme dlouho se nepotkali až teď, po těch letech. Akorát pak vždycky brácha se nahnul z vrchu, že já jsem chrápal a zacpal mi nos, tak on byl horolezec, což teda vyplynulo na začátku, a zacpal mi nos, a protože já, když mě ho zacpal, tak já jsem po něm šermoval, a když byl z vrchu, tak jsem nešermoval a přidusil mě, jak jsem nechrápal. Tak to byla nevýhoda té postele, že tam takhle jako zaháknul se nohama nahoře, do dneška nevím, jak to dělá. No jasně. To je vždycky ta chvála toho bloumání, vždycky o tom mluvíme, ta lelkování, jak je důležité lelkování a bloumání. No je důležité věřit těm dětem, že oni prostě no, že si vemte cokoliv, že i v 7 letech namažou chleba, nějak. Jo? Co v 7? Ve 3? No tak náš George, ten ve 2,5 krájel brambůrky a babička na mě kouká, říká, nesmíš mu dávat ten nůž. No. A má to krájet prstem. Prostě tím malým nožičkem to tam šmrdlal, trvalo mu to hrozně dlouho všechno. No, ale příště už to bylo rychlejší. A dneska jaký je kuchař. A od 20 let práce na bramburkách. Proto já miluju ty novodobí maminky někdy, když je člověk je vidí, protože mají tu jinou mantru. Za starých časů byla taková ta mantra, že když to dítě třeba někam vylezlo, jo, teď nebyl, a stálo někde nahoře, tak se často volalo, pozor, nespadni, nebo co to tam děláš? Nebo, jo? Leknu a spadnu. A dneska tam stojí maminka a říká, zvládneš to. To je taková úleva. Protože toto, tato věta, tato mantra, zvládneš to, vyslaná od rodičů k dítěti, je tak důležitá. Místo toho, co jsi to zase pro Boha. Pane Bože, to zase je teda něco. No, to jsi to teda vymňouk. Jo. Protože to, zvládneš to, si potom to dítě řekne pro sebe, když se mu cokoliv děje náročného. Indové dělali pokus, že to tady o tom mluvil ten, jak on se jmenuje, vždycky to zapomenu toho jméno, ten Sutra, no někdo to budete vědět. Ind, slavnej, který dělal takový zkoumání dětí a oni udělali zkoumání v Indii, dali nějaký skupině dětí počítače. A nic jim k tomu neřekli. Prostě dali to do třídy, tady, počítače. A druhá třída měla lektora přes počítače. A ten vedl ty děti. Učil je na počítači. A tam ty druhé děti tak nějak nevěděli, koukali, něco dělali. Prvních pár měsíců jasně prosperovali ty děti, co měli toho učitele. Perfektně uměli. No jo, ale po 3-4 měsících se to nějak zvrtlo. A tyhle ty, který tam sami do toho furt nějak ťukali, začali akcelerovat. A najednou po půl roce evidentně tahle parta jela, ta samostatná. A klíčový rozdíl byl právě, proto říkám, to zvládneš to, byl v situaci, kdy dostali obtížný úkol. Děti, které byly zvyklé sami to řešit, vůbec neřešili, že úkol je obtížný. A normálně se do toho pustili. A děti, které byly zvyklé na lektora, šly za lektorem. Protože už cítili, že toto je nějaký složitý, tak šli zase za ním. Že on jim vždycky poradil. On jim vždycky řekl, co mají dělat. Mimochodem na tom pokusu bylo pro mě zajímavé, že pak zjistili, že nejrychleji se učí děti, když se učí sami, ale v místnosti je přítomný dospělej, který do toho nezasahuje. Jenom to pozoruje. Je tam přítomen nějakým mentálním polem prostě, ale neříká jim něco, co mají dělat, nebo jak to, nic. On tam jenom je. A oni se učí sami v té přítomnosti toho dospělého a to jim přišlo nejrychleji vůbec. Jo? A tohle ta důvěra, že to dítě se učí samo, že to dítě na to přijde, že ono objeví ty důležité věci pro svůj život, naučí se všechno, co potřebuje, to je ta základní důvěra, kterou tato naše slavná civilizace vůbec nemá. Protože pořád si myslí, že musí někoho něco učit právě, že mu to musí jako předžvejkat, že mu to musí předplivnout a ještě mu musí říct, co je správné řešení. Takže jsme takový vlastně zastydlí. Ano. Jenom. No.
A to je právě to, přesně to, ta důvěra, ano. Jo. Ale ta důvěra k sobě samému. Ta důvěra k tomu, že poradím si, zvládnu to. Zvládnu situaci. Proč bych pořád jako měl nevěřit sobě a myslet si, že někdo to nějak jako vyřeší, že mi dá nějakou zázračnou pilulku nebo já nevím co, abych jako to zvládnul. To je prostě klíčový, že tahle ta slavná civilizace, která se zaklíná úspěchem, soutěžením, vyhráním konkurzů, to klíčový v těch lidech vlastně zničila. Důvěru v sebe. No a tím jsme vlastně i začínali, že v těch dětech potřebujeme vybudovat to, aby si věřili na cokoliv. Oni nemusí. My jim to ničíme, no, no ne, oni mají. Oni by jí měli, ale my jim je systematicky ničíme od začátku. Kdo? Jako? No, já dobře, nechci. On má v ordinaci. Nechci. Ne, ale k němu chodí ty, co... Ze staré školy. K němu chodí ty, co... Jo, z té staré školy. Ne, k němu chodí ty děti, co mají ten problém. Že? Ale to jsou i třeba mladí rodiče, který prostě... nerozumějí tomu, že radši řeknou, já jim teď dětem udělám snídaní, ať se radši dívají na televizi, ať se mi do toho nepletou, že jo? Jo? Protože to dítě furt slyší nedůvěru. Jo? A pak jdeme dál, že jo? Naše rodiče prostě, když říkají, jak mám já vychovávat děti, teď už to teda dávno neříkají, ale když to říkali, tak co mi tím říkali? Děláš to nedobře, jo? Protože prostě já vím, jak líp, že jo? Takže my se to přenášíme na nás, tak možná vy jste mladší vohodně, takže už to děláte úplně jinak, ale ta důvěra se opravdu musí opečovávat od začátku, protože jinak ty děti jsou pak nejistý, nesebevědomí a dělají věci, které pak nejsou dobrý pro ně. No ne, já jsem slyšela teď, že hrozně ve školách, jako to třeba u těch pubertálních dětí 13-14, že díky té době toho jako covidu, tak se začaly všechny řezat. A jo, no když se tam řežete? To dělají hodně tam. Když se řeže? A kdo se tam řeže? Když se ptá, a proč? Tak mi to řekni, já za něho půjdu, já si s nima o tom popovídám. Jo, ale vlastně jak se narušily i ty rodinné vazby, kdy rodiče třeba byli dohromady a mohli si o tom kolektivu těch dětí povídat a to teď vlastně díky tomuhle se všechno jakoby rozbilo, kdy to mohli jakoby dmíchat a hlídat ten kolektiv, kdo tam jede to temný, kdo tam jako si jede nějaký věci z té rodiny divný, tak se to dalo jakoby to zlo vytáhnout a jako vyplavit pryč, aby ten kolektiv třeba držel, ale díky tomu, jak jsme byli pak ustřiženi, tak vlastně nikdo nedohlížel na tyhle ty děti třeba v té pubertě a najednou to člověk asi, neví. Abychom nezobecňovali, zdaleka ne všechny se děti řežou. Ne, no, ale jakože že to slýchávám. Ne, jako, určitě se to zvýšilo, ale tak si jenom představme, co je za takovým aktem, za takovým pokusem. Tak většinou to je jenom touha po pozornosti, to není nic moc jiného. No. Oni mají nedostatek pozornosti, nejvíc to je takhle. No. A ano, protože rodiče měli taky problémy, taky museli online schůzky, meetingy, zoomy, všechny možné věci, tak se pozornost rozptýlila a nedostává se dětem. No. Jak si jinak mám říct o pozornost? No. Je to jedna z možností. Třeba takhle. No, a zároveň je to zpráva symbolická, že jo? Je to zvláštní, že mi říkají, jako že třeba moje dcera to nedělá, ale říká mi, že se to děje hodně. A já, no? Fakt? Takže tam já, jako by nechci tak to jako nevím. Skutečně se to děje, ano. Zvýšila se traumatizovanost, kterou slovo to mluvil. Nejsou psychiatři, nejsou psychologové, není pomoc, školní psychologové nejsou, skutečně nejsou. Nevědí si s tím radí rodiče. A děti se i sebevraždí docela jako hojněji než dřív. Nejenom, že se jako břežou. Ne takhle, ale takhle. To poznáte, že dítě, když zkouší tohle, tak když to nemyslí vážně, protože neví, tak to udělá takhle. A takhle to nefunguje. Jo? A když to pak někdo udělá takhle, to funguje a to už je nebezpečné. Tak to je jenom tak jako, že... Abyste věděla, jak jako... Koukrete a rovnou vidíte, jak to... Jo. Ale zároveň, že jo, tohleto... Já tam všechny asi půjdu okouknout. Ale k tomu je teda ta historka zase od toho Everetta, jo. K tomu, co si tady vyprávíme. Kdy on se rozhodl, že se známí, a máme budou Velikonoce, tak se to hodí,
že seznámí Indiány s postavou Ježíše Krista. A on jim říkal, bratři, sestry, musím vám říct důležitou věc. A oni říkali, Danieli, jsi rozčílený? A on říkal, ne. A oni říkali, tak proč křičíš? My slyšíme výborně. Můžeš potichu? A on, jo. Takže já bych vám chtěl vyprávět o Ježíšovi. A Indiáni říkali, nějaký tvůj kamarád? A on říkal, ne, to já jsem ho nepotkal. A on, tak tvůj táta ho znal. A on, ne, táta ho taky neznal ho táta. A oni, tak děda? Děda ho znal, to byl dědův kamarád. Ne, děda ho taky nepoznal, on už zemřel dávno. A Indiáni říkali, proč nám chceš vyprávět o někom, koho nikdo neznal? A on říkal, počkejte, vy tomu nerozumíte. On umřel dávno, ale on pomáhá teď. Indiáni říkali, jak pomáhá? A teďka on chtěl jim právě dát tu sílu a řekl, když se za sebe vraždil můj kamarád, tak já jsem byl smutný, já jsem byl v depresi a mě pomohl Ježíš. A Indiáni se začali strašně smát. A on tak koukal a oni říkali, vy se tam u vás sami zabijít? Tak ty nám tady nic nevykládej. Jo, protože to tam není v repertoáru. Jo? A to je to, že v repertoáru je to tehdy, kdy určitý senzitivní jedinci ostatním ukazujou, jakoby to pole, morfologické pole toho celku. Poškozovat se můžou lidi tehdy, když se celá společnost poškozuje. To znamená, kdy fungujeme tak, že poškozujeme planetu, tím poškozujeme sebe. Jakoby tomu nerozumíme, že to je naše tělo. My si myslíme, že něco někde, voda, tohle vzduch, to jsme my. To není tam, to je tady, uvnitř. A roste tohleto sebepoškozování ve chvíli, kdy sílí tato nevědomá tendence. A my máme šanci vždycky z těch událostí, když skáčou velryby na břeh a sebevraždějí se a tak dále, tak máme možnost těchto událostí si uvědomit, že to je zrcadlo jakéhosi nevědomého procesu, který se právě zvědomňuje. Že dochází, jako když se onemocní tělo, ti onemocní, tak ti zvědomí, ta nemoc ti zvědomňuje něco, tvou nějakou nerovnováhu, jo, základní. Tak ona ti to ukáže. Jo, a ty máš šanci díky tomu si říct, aha, měl bych ubrat, nebo asi už je to, jo, a tak dále, podle toho, kam to přijde a co to dělá. A tenhle ten trend jako nám ukazuje, že my se sebe poškozujeme způsobem uvažování o sobě, tý základní nedůvěry, tý nelásky k sobě samým. Jo, kdy pod bičem nějakého výkonu sebe sama jako ženeme někam, nevíme kam, v nějakých dostizích, který nikam nikde nekončí, že jo? Nemá to žádný smysl, žádný výsledek. Ale stalo se to jakoby návykem, protože závislost můžeš mít na čem chceš. Že jo? To není jenom na látce, na droze, na léku, na alkoholu. Největší, nejtěžší závislosti jsou na alkoholu a na lécích. Když se ptáte odborníků, co jsou ty nejtěžší, tak to jsou tyhle ty dvě, protože jsou to tolerované drogy, protože je to společensky přijatelná droga, není ničím jako stigmatizovaná, je to úplně v pořádku, takže ty lidi to do sebe sypou zcela jako dokonce s pocitem, že dělá něco dobrýho. Že? Tak o tom jsme se trošku bavili. Ve Spojených státech jsou to analgetika, ty, který mají opioidní základ, a u nás jsou to anxiolytika a antidepresiva. Jo? Prostě psychofarmaka je spojený název pro všechny léčiva, ale ty anxiolytika, to, co znáte pod běžným Neuro, Lexaurin, Xanax, jo, perfektně fungující proti úzkosti náhlý. Ale ve chvíli, kdy se to začne pravidelně, tak ještě nic se neděje, ale ve chvíli, kdy se jako cokoliv to začne nadužívat, to znamená, představte si, že to není jeden, ale jich 10 denně. Jo, tak pak je to úplně změna. To je vlastně volání o pomoc toho člověka, protože už neví jak, že jo, dělá něco. Stejně tak, jako říkáš hezky, posloucháme sami sebe. Jsem to dlouho neuměl, že jo, jsem měl zánět tady a tamhle. Mně se muselo stát, abych trochu zpomalil to, že se mi roztříštila kyčel. No, pak jsem teprve si řekl, to je panečku, signál. Jo. A to už muselo být, to byl dost velký signál. Jako. Jsem havaroval na nějaký takový věci,
divný, motorka? Čtyřkolka to byla. Čtyřkolka. A ona se na mě vrhla. Oni říkali, že když se to na vás bude zvrhávat, tak nevyskočíte, že to jako hlava nedovolí. Tak jsem opravdu nevyskočil, ale odkop jsem ji, aby mi spadla jako do huby, tak jsem ji odkopla, ta noha to nějak neudržela. No. Ale to byl jako dost velký signál a takhle velký signál jako ne každý dostane včas, takže neposloucháme. No. Máte něco? Takže poslouchat. Poslouchat. Naslouchat v klidu, tichu. Sobě. Pěstovat ten klid. Pěstovat klid právě v situacích, kdy jako to vypadá, že to není možný. Protože tam je cenej. Jo, to mě baví. To je nádherný. A ty děti ten klid mají v sobě. Ty zvířata taky. Když je vidíte, jako když, pokud nejsou zkažený, že jo, nějak, nebo jako, tak mají v sobě. No, člověk může zkazit i dítě, zkazí i zvíře, že jo, to prostě blbě ho jako vede, že jo, toho psa, je to zlej pes třeba, nebo jako útočnej, nebo neurotický, jo, to se stane. A tam ten klid je, v přírodě je, ve vodě je, ve slunci je, ve vesmíru je, jde o to jenom s tím být pohromadě, jo. A to je to, co na co někdy zapomínáme pod náporem jakoby nějakých, já nevím čeho, že něco máme se k něčemu vyjadřovat pořád. Jako. No. My se nemusíme vyjadřovat. To je to, co jsme se odnaučili, že dokonce by mnohem víc nám slušela velká zdrženlivost v mnoha vyjádřeních k mnoha věcem, o kterých nic vlastně nevíme, než to, co jakoby je nám servírováno jako to vědění. A ta zdrženlivost, protože to vím, že nic nevím, jaksi symbolické, prastaré, od chlapíka, který ho poslala na smrt aténská obec, pokročila, protože kazil mládež a narušoval mravy Sokrates, tak se usnesli lidi na tom, že by tam neměl být teda, takovýhle ocas jako, který to tam nějak jako divně narušuje tu pohodu svýma dotazama, tak on vím, že nic neví. No. Není divu, když jakoby přijal v klidu toto zvláštní rozhodnutí obce. Jo, tam si to vždycky uvědomíme, jak to celý pracuje, ta hypnoza, ten tlak, co to je ten dav, jo, co to je to takzvané společenství a co je to ten jedinec, tam, který tam vnáší dotaz a není ochoten. To jsou ty autisti všichni, ty Aspergeri, jo? To jsou ty děti, které přicházejí s těma dotazama, co to jako tady děláte vlastně. Kladou pořád jakoby otázku těm dospělým, k čemu to je tohle to tady. Jo? A nedovedou to pochopit, tak se nechtějí naučit mluvit třeba. Protože proč mají mluvit, když slyšejí, jak si lidi nadávají a navzájem se pomlouvají těma slovama a projevují ze sebe nějaký divné emoce. Proč by se to učili? Jo, mně se ohromně líbí ty jednoduché autistické věty. Nemám rád hádku, protože není logická. To je věta. To je úplně indiánská věta. Jo? Protože indiáni říkají, hádka se nevyplácí, vrátíš se domů rozladěn. Jo? Tyhle ty jednoduché věci. A znova se k ním vracet a krásně si je v sobě užívat a mít tu nesmírnou radost, když právě děti můžou přijít takhle do party a teďka tam spějí, podívejte se, generují ten klid do prostoru, podobně jako tady Joža. Generují si svůj klid, protože já to pořád vyprávím jako takový napůl vtip, že tato planeta ještě pořád trochu funguje proto, že vždycky polovina lidstva spí. A ty lidi spí teďka v tuhle chvíli na jiný části planety a oni drží to pole. Oni drží to pole toho snění, toho nočního, toho klidu, toho té možnosti uvést se do toho vnitřního světa. A oni to drží pro ty ostatní. Pořád. Takže ještě pořád to trochu jako jde. Díky tomu. Podívejte, jak to tady generuje. Procházka po lese. To je nádherný. To je úplně, mě to tak oblažilo. To jsem nevěděl, že děláš. No. Kdyby nic jiného, tak to je ono. Tak v lese je opravdu dobře. No, já jsem taky nevěděl, že mi tady s tebou může být takhle dobře.
Ale tady s váma je dobře, že? Co se mnou? Když jsem ještě učil na škole kdysi, tak jsme se učili, já jsem učil na herecké škole a jedna z věcí, kterou jsem se snažil předat studentům, byla, abychom se učili dívat, když někdo hraje. Abychom se učili dívat tak, že přejeme tomu člověku, aby se mu dařilo. Protože když se dívá publikum přejícím pohledem, přející energií, tak tehdy herec může zahrát věci, které bez téhle energie nezahraje. On sám na to není schopen toho. Stejně jako sportovec je schopen nějakého výkonu, když je tam ta podpora určitá. A pak ty lidi řeknou, to publikum mě prostě neslo, že já jsem nemohl přestat, protože jsem cítil tu podporu těch lidí, ten zájem. Nemyslím teď nějaký fanatický jako fandění a takový tyhle věci, jo? To už je nějaká hrana, která pro mě už je jinde. Ale ta tichá podpora. A to jsme se učili koukat se. Nejenom teda hrát, nejenom něco předvádět, nejenom tam být jako ten herec, který tam něco umí, ale být to publikum. Dívat se s tím zájmem. Protože to je to, kéž jsou všechny bytosti šťastné. Když my jako publikum přejeme těm, na které koukáme, tak oni se nám odmění tím, že budou dělat něco, co bez nás by neudělali, a nás to zase oblaží, že oni to můžou udělat. A když dětem poskytneme tuto přející pozornost, ne tu vystrašenou, vyděšenou, polekanou, rádoby zodpovědnou, zkostnatělou, zmatenou podle nějakých předpisů, knížek, já nevím čeho, všeho. Jo. Čistou láskyplnou pozornost a podporu, zvládneš to, tak ty děti se nám odmění tím, že nám přinášejí neskutečný klid, obrovskou radost a velikánskou inspiraci, naprosto nečekanýma, jako nečekaným způsobem uchopení té reality, toho vidění. Jo. A to je právě to výhodné, tvořit ten společný svět. A my místo toho jsme vedení spíš k tomu, že tvoříme pořád svět proti někomu, jako, že někdo nám vadí. A my musíme ho nějak, jako, nevím co, abychom my mohli mít ten svůj svět jako správný. A tohle to základní úplně nepochopení zase teďka jako graduje, že jo, poslední 3 roky na ty správné a špatné a vyhovující a nevyhovující. Ačkoliv předtím já jsem 20 let slyšel jenom o nepodmíněné lásce. Cvičili jsme se v nepodmíněné lásce. Uvědomovali jsme si, co to je nepodmíněná láska. Láska tedy bez podmínek. Prostě láska pro tu lásku. No a najednou pic horizo. A zdá se, že velká část lidí úplně zapomněla na nepodmíněnou lásku. A považují ji dokonce někteří za něco pohodlného. Jo, jedna paní mi psala, no tak to je pohodlný ten váš postoj. Že jako máte rád všechny. A já jsem říkal, tak to zkuste. Jestli vám to přijde pohodlný, že vy to nedokážete. To vám můžu zaručit, paní. Jo, nedokážete to. Prostě tam nenávidíte někoho rovnou. V první řadě sebe vždycky, že jo, koho jinýho. No. Takže tohleto je ten dnešní večer o rovnováze s Vojtěchem Kozlíkem. O tom jeho takovým klidný, o té klidné podpoře všeho, co dělá, nebo co pozoruje. To mě nesmírně oslovilo, když jsme se potkali. No je dobrý v tom lese. Však přijďte. Najdeme nějakou vhodnou terapeutku. Vás vezmu do houštiny. Máte nějakou otázku ještě? Máte někdo něco? Ještě řekněme trochu nahlas, tě poprosím, jenom pro ostatní. K tomu trestu, jak jsme se bavili o trestu, že vlastně to není jako dobrá reakce, tak ten trest může být jako velice relativní, protože pro někoho může být trest, že bude poslán do vězení, a pro někoho se může vnímat trest jako to, že ten druhý to přijme. Takže vlastně trest může být cokoliv. Že? Pokud někdo si myslí, že je trest potřeba. Jasně, ale když se to přijme, tak i to vlastně může tak nakonec působit. V okamžiku smrti, jak teď prý potvrdili vědci,
jsem se dočetl, že už je to potvrzeno, skenování mozku, že v okamžiku smrti opravdu si člověk přehraje ten svůj život. Oni to nějak teďka prokazují nějakým skenováním mozkových vln, byl o tom tedy odborný článek, že skutečně se to ukazuje, že ten člověk v těch, ona to není okamžik smrti, že? Ale dejme tomu, říkejme tomu okamžik, i když je to určitý nekonečný úsek v jistém smyslu, tak ten člověk opravdu, protože on zastaví čas vlastně, ten člověk, on, je to jako když sníme 3 vteřiny, že jo, ale zdá se nám něco, co trvá 2 roky, třeba ve snu. Kamarádka sněla 3,5 minuty, měla 3,5 minuty sen v autobuse a zdálo se jí, jak prožila 1,5 roku u šamana, který jí postupně v jednotlivých ročních obdobích zasvěcoval do všech jednotlivých ročních období, do těch zvířat, která k tomu, a to prostě 1,5 roku tam prožila, u něj, ale trvalo to 3,5 minutky. A v okamžiku smrti dojde k tomu, kde k této jakoby zvláštní práci s časem. A ten člověk tam má vlastně nekonečně mnoho času na to, aby si to celé překoukl, uviděl to z pozice těch ostatních, což je zajímavý, že tam to vidíme s očima těch druhých. Uvidíme vlastně, že to, co jsme si mysleli, že třeba je trest, nebo že je pochvala, očima těch druhých bylo něco úplně jiného. Byla to prostě nespravedlnost například. To, co jsme považovali my za spravedlivý trest třeba. No a tam to všechno uvidíme a my tam provedeme tu inventuru a proto miluju toho učitele, který říká, zmoudření se nevyhnete. Zmoudření se nevyhnete, v okamžiku smrti to přijde, když to nestihnete dřív. Tak tam je ta nekonečně dlouhá chvíle, pokud nejste úplně pod lékama, pokud nejste úplně vyosený ze svého vědomí. Proto je tak podstatný vědomé početí, vědomé umírání, vědomé milování. To jsou ty momenty, kdy obohacujeme a prohlubujeme svoji existenci jenom z toho pouhého jakéhosi mechanického žití, které se taky tak dá odžít. Ale tím vědomým prohloubením, tím cestou dovnitř, do těch prostor naší bytosti a do toho, kdy dovolíme, aby zazněl ten akord, ten společný akord, ten souzvuk, jo? Soucit, souzvuk, sounáležitost, soulad, kdy ta společenství cítíme v sobě jako plnost a sebe sama jako celek, jako společenství, tehdy se dotýkáme té nekonečné možnosti poděkovat tomu životu a ocenit to. Protože jinak na to můžeme jenom nadávat třeba, nebo reptat. Někomu to vydrží. Něco huhlá furt, co jako se děje a kdo je blbej. A je to takovej famózní dár. A ty děti nám to vždycky toto můžou poskytnout. Proto já jsem vždycky na straně dětí. To je ta plná důvěra. Já jsem zažila klinickou smrt. No ty jsi zažila, ty to máš dobrý. No proto tak hezky mluvíš. Ona si prošla klinickou smrt. No tak holka zlatá. A co jsi viděla? Nebo co to bylo, ten zážitek? Byla jsem, jako když my koukáme ze spoda na hvězdy, tak jsem nešla tunelem, ale byla jsem součástí toho, na co se dívám ze spoda, tak těch hvězd, toho světla té hvězdy. No a dostávala jsem tam nějaké různé odpovědi na otázky, ale nikdo neskoumal můj život a hodně jsem odmlouvala. Ne, to se říká, že ty ho vždycky zkoumáš. No. To tam není nikdo, kdo by to posuzoval. No, tak já jsem nic jako nikdo mi to neposuzoval. Ale já jsem jako, když mi bylo něco řečeno, tak jsem hodně odmlouvala, protože jsem z hodně věcí furt ne, jakoby říkala, ale takhle já to nechci. Tak jsi musela zpátky. To je jasný, že jo. Tak tady znovu. A proč jsi šla zpátky? No, protože tady na mě čekal, to se stalo při porodu a čekal na mě syn Adam. Takže mě se nechtělo. Ale pak jsem se jako probudila v tom bezvládném těle a byla nade mnou segra a říkala, ty jsi byla tam? A já jsem říkala,
já to vím. To je dobře, že jsi přišla zpátky. Já jsem říkala, tak to nikomu radši říkat nebude. No. Některý děti tohle to vlastně zažijou při porodu. Oni jeví známky smrti a znovu požijou. Já mám známou, ta má takovouhle dceru a ona říká, a ona tohleto, když je v situaci, kdy je v napětí, kdy je v nepříznivý situaci, tak ona to znovu se do toho stavu dostane, kdy jakoby zemře. Ona je jako bez funkcí na chvíli. Bez vlády. Bez ničeho. Vypne. Na nějakou chvíli. Než zase jako naskočí. No. Jako byl to velký jako proces a já vlastně každý den jsem vděčná za ten život. Vlastně každý den už jako děkuju vlastně za to, jak je to skvělý, že takhle s váma můžu proto, být. Proto tobě přišla ta holčička, no. Proto přišla k tobě. No, nebo oni ke mně chodí všechny děti, i ty ukrajinský, nebo já někde sedím a chodí mě obýma, vždycky odejdou od matky a je obejmu a jdu dál. To je takový prýma, no, co tak jako máme. No, protože je fakt, že mě nejlíp energie jako s dětma, ty miluji úplně nejlíp. A na tu procházku s váma klidně půjdu, ale ne do kroží. Ale ráda se procházím vlastně na ty. Ale jakože ten život je fakt jako nesmírný dár. A já jsem se to možná taky uvědomila i díky tomu, jak jsem jako vlastně na chvíli se podívala tam a pak jsem byla tady. A jak to bylo ulítlý, jako co se všechno okolo mě dělo, jak mluvili ty doktoři, jak se tam vyjadřovali o tom a teď jak... Jako co všechno se tam jako dělo, že by se o tom dal napsat film, jak to bylo jako dramatické, jak to byla jako špatná diagnóza velkého pana doktora, jako porodníka, a jak to pak všechno jako zamlčovali, a já jsem jakoby v tom jakoby byla. A najednou se mi vrátila ta síla, i ta krev, rozkojila jsem se, dokonce jsem i moje dítě jako mohla milovat i bez toho, že jsme spolu třeba hned byli. Naštěstí i tohle se jako zvládlo. Jakože se tam ten oxytocin a ta láska jako tam zůstala. Ale byl to jako takový jako silný příběh, no. A vlastně, jak já všechno z toho vím, já jsem nic nezapomněla. Jako, i to odnování teda. Jakože fakt jako hrozně jako dělá odnova. Jo. A vlastně i ty smrti, jakože se mi jako, jsem říkala, ale tohle já nechci. To já nezvládnu. Co mi to dává? Ty dejte mi nějaký normální dítě, který je poslušný a sedí a neremcá, není divoký. Ne. A tam bylo tohle, to musíš. No a já jsem chtěla to klidný, co si takhle jako běhá. Co sedí u těch matek a nedělá ten bordel, vše nemožné. Ne, dostala jsem to dítě, co bouchne vždycky někoho tím traktorem. A já jsem to musela zvládnout jako, a omlouvat se těm lidem za to, protože oni se tak divně tvářili, neviděla jsem jako jednu dobu, co s tím. A pak jsem si říkala, tak ono to taky je. Tak prostě mám silného syna, nějakého testosterona. Je to nějaký bojovník, válečník. Je to Adam, ne? Je to Adam, no. Takže jako měla jsem jako s tím, co dělat a jako bylo to, jako je to zajímavé. Ale ještě s tím lesem a s tím, jak vyprávíš, tak jenom tak nakonec. Nějaká paní se chtěla se mnou setkat v Brně, už je to před lety. Tak jsem říkal, jo, před představením my tam hrajeme, tak jsme se tam sešli v kavárně. Já říkám, co máte na srdci? A ona, já lezu na stromy. Taková dáma, 35-40, jo? Lezu na stromy. A říkám, no tak to je skvělý. A ona, já tam ale někdy jsem třeba půl dne. A já říkám, no a to je vynikající. A ona řekla, myslíte? Konečně. Náš podnikový právník mi říká, že bych to neměla dělat. Já říkám, podnikovej právě? A jak to zdůvodňuje? A ona, že by mě u toho mohl někdo vidět. Rozumíte? To je esence naší civilizace. To byste neměla dělat. Lézt na stromy, mohl by vás někdo vidět. Co by na to řekli lidi? Co by na to řekli lidi? To je čistá esence. Takže to jsem miloval, tuhle paní. Vyleze si na strom a půl dne, den tam je. A úplně pozoruje. Že? To, co jsme dělali v dětství. Že?
A když člověk třeba si to neužil v tom dětství, no tak si to takhle užije teď, no. Paní na stromě. To mi říkali, je ta rodina taková ta, byl o nich dokumentární film, jak ten tatínek se rozhodl vychovávat děti jenom sám a on je nějaký snad matematik nebo co on je, ta maminka je taky nějaká vědkyně, žijou v těch maringotkách a těch dětí mají asi 10 nebo kolik. A teď už teda nějak snad potom šéfoval ten syn nejstarší nebo co, ale já jsem o nich čet výbornou reportáž a tam ten novinář říkal, hlavní rozdíl při setkání s touto rodinou byl, že když jsme šli po ulici, oni šli v korunách stromů. Oni automaticky lezli nahoru a pohybovali se v těch větvích. Jako. Oni vůbec nechodili po tom asfaltu. A to mě přišlo tak úžasný. Jak poznáte ty děti? No to jsou oni tady. Oni jsou pořád někde v těch větvích. Tak tohle to bychom si taky mohli dopřávat. Tak jo, tak děkujeme za takovéhle hezké setkání. Těm, kteří chodíte někdy do našeho divadla, vám prozradím, že dneska má náš osvětlovač Viktor, ne ten, co je tady, ale ten, co tu bývá při malých vizitách, má dneska narozeniny, takže to je jako Viktore. Všechno nejlepší. Samozřejmě mají narozeniny mnozí další lidé, dneska to taky vím. Některé z nich dokonce i osobně znám, tak i těm, Kateřina a takhle, ty další, přeju k narozeninám. No a nám všem přeju, ať se nám daří tu rovnováhu pěstovat, udržovat a dopřávat si ji navzájem. Využijte Velikonoce k tomu, ať můžete být chvilku se sebou třeba. Jestli nebo v lese. Chcete. Nebo v lese, nebo v kostele, nebo kdekoliv, se vám to bude líbit. Les to je opravdový chrám. Indiáni říkali, my nestavíme žádný budovy, protože my neznáme nic lepšího, než je tady ten vodopád, tato skála, tato jeskyně, tato ten strom. Nám to přijde tak nádherný, že nevíme, co bychom jako tady měli stavět lepšího. A to nebe, to noční nebe. Tak si toho všeho užijeme. Saturn je tam pro ozdobu. Kometa se blíží nějaká. A opět byla zpráva, že asteroid velikosti autobusu proletěl v těsné blízkosti Země, což je asi 150 000 kilometrů. To opravdu se píše. Přitom autobusy velikosti autobusu kolem nás jezdí denně. Těsně. Proto se nepíše. Tak jo, má ještě někdo něco na srdci? Nebo už všichni spí? To by byla taková nádhera, kdyby to publikum spalo. Když se skončilo, že jo? Teď. Klid, ta rovnováha. A co v publikum? I my. Maok dělal takový koncerty, že jo, Maok hrál. Do noci tak dlouho hrál, až mu usínali lidi, ale on sám taky usínal u těch šutery. A on mi říkal, že vždycky taky trochu usnul, pak se zase probil zase hrál. Tak dneska, že bychom měli jakou nekonečnou dušiká, kdyby se usínalo. Tak jo, tak mnohokrát děkujeme, že jste přišli do divadla, že koukáte. No a je třeba už tvořit tu novou zemi. Abychom se pořád nepřehrabovali v té staré. Tak. Mějte se. Thank you.